Tak hezký dobrý večer. Díky, že jste si udělali čas a že jste přišli. Já mám hroznou radost, že přijal pozvání k nám do školy Tomáš Heisler. My když jsme se vlastně s Tomášem bavili o tom, jak ho mám představit a co mám na úvod říct, tak on říkal, proč jsi mě sem pozval. A já jsem vlastně nad tím přemýšlel a Tomáš je pro mě velkou inspirací. Já jsem před 3,5 lety společně se svým kolegyní Táňou Šárovsou pořádal konferenci v Karlíně. Ta konference byla o společensky prospěšném podnikání a Tomáš byl naším velkým vzorem a naší velkou inspirací. On totiž pořádal konferenci Svoboda na život, kde my jsme byli a kde jsme se opravdu nechali inspirovat. Pak si ho strašně vážím za tu životní cestu, kterou on jde, tak to je možná druhý důvod, proč je Tomáš tady, protože to je cesta neprošlapaná, cesta někdy velmi trnitá a já si ho za to velmi vážím. Je to rozhodně cesta mimo komfortní zónu a chtěl jsem si udělat radost, aby Tomáš přišel k nám do školy, takže já jsem to dělal kvůli sobě a tak je tady, no, prostě já jsem rád, že si udělal čas a díky, že jsi přišel. Dobrý večer teda. Já jsem Pavla prosil, abych mohl přijít na jaře, protože můj biorytmus velí teďka, abych šel někde do postele si číst knížku. Nejsem za prvý vůbec večerní člověk, ale to stejně na jaře by, aspoň by bylo světlo, si myslím. A v zimě já jsem spíš jako někde za lístci a než něco někde vykládat, tak já se musím probudit. A zpravidla to u mě je tak, že když to lidi baví, mě to taky baví, tak vás prosím, ať uděláte, co je ve vašich silách, vás to bavilo, protože mě to pak taky začne bavit, já se probudím a rozjedem se. No, já jsem vlastně váš soused tady přes kopec Komořan, takže tady máme kousek, tady jako podpora je moje manželka Petra, tak kudrnáta tady na straně, vám tímto představuju. Je možný, že budu mluvit o své rodině, já se tomu nikdy neumím namalovat čáru, o čem mluvit, o čem ne. Kdybych se měl teda pokusit představit ještě maličko, ať tušíte, proč budu říkat to, co budu říkat. Potřebuji teda na úvod říct pár věcí takových jako technických. Tak mým takovým úhlavním, řekl bych, tématem po mnoho let, od roku 2005, možná jsem se tomu začal věnovat i práce, mě nějak začalo rozčilovat, jak dneska pracujeme, že pracujeme za prachy, život se nám smrstnul na víkend, přijde mi to špatně, snažím se přispět k tomu, aby se práce znovu stala zdrojem smyslu pro člověka, který vykonává, a zdrojem užitku pro člověka, který mu slouží. Myslím si, že práce musí znovu začít sloužit, pokud ne, tak s námi amen. Jak se věnuju ty leta práci, tak nevyhnutelně jsem se začal věnovat spolupráci, to znamená organizacím. A začal jsem studovat, jak fungují organizace. Fungují primárně firmy, ale vlastně obecně organizace, tak, aby tam lidi mohli být lidma. Aby se nestávali lidskýma zdrojema, který musí život nechat před píchačkama. Že si prostě přišli něco někde odhákovat. Tak to je vlastně mý druhý téma. Fungování organizací. A pak vlastně, jak šel život a rodili se mi děti a různě se mi děli různý jiný věci, tak mi vlastně došlo, že to jsou všechno podmnoženy, ty věci, kterým já se věnuju života, dobrýho života. Půjčil jsem si od Aristotela definici dobrýho života a posledních 6 let, teď už to dokončuju, nebo dokončujeme v manšaftu, knihu po 6 letech, která se snaží zkoumat, jestli je dobrý život, což je takový ten místně ukotvený život, kdy tvoříte něco, co vás naplňuje a jste obklopeni blízkými lidmi. Tak jestli něco takového je možné v naší dnešní moderní, konzumní, tekutý společnosti. Tak to je mý takový třetí téma. A já jsem se narodil v pozdní květen, to znamená, že jsem spadl do blíženců a údajně blíženci mají hodně aktivit. Tak já mám hodně, tak kromě těchto témat, tady dal jsem pár odkazů, kdyby vás to zajímalo. A tohle občas, když se představuju, tak mám potřebu vysvětlit, lidi se ptají, čím se živím. Tohle je nakladatelství a to nás živí. Jinak prakticky všechno, co dělám, je nezisk pro mě. Tohle je takový projekt, který se snaží přispět ke změně toho, jak se u nás podniká v Česku a na Slovensku. Snažíme se vyhledávat, propojovat a podporovat organizace, které existují proto, aby vyřešili nějaký problém. To je slušná firma. Pavel vlastně mluvil o něčem, čemu jsme dřív říkali svoboda v práci. Já se k tomu ještě dostanu.
Doma v Komořanech, to je takový můj mikroprojekt, kde se snažím zkoumat život postavený na blízkých sousedských vztazích. Mí dvě děti chodí tady do Beránku, do Montessori, tak já vlastně co tam jsem těch 7 nebo 8 rok, myslím. Tak jeden z mých úkolů je starat se o školní blog, tak tam píšu blog o výchově, dětství, vzdělávání, školství, o vlastně těch tématech, ke kterým se asi taky dneska dostaneme. Pak jsem spolu založil první spolkový obchod v Čechách, to je takový docela zajímavý, znáte někdo obživu? Někdo? Jo? Hezký. Spolkový obchod znamená, že je to obchod, který vlastní lidi, kteří v něm nakupují, i lidi, kteří do něj dodávají. A pro nás tady v Praze, kteří si neumíme vypěstovat vlastní jídlo, je to způsob, jak se dostat k lokálním biopotravinám bez obalu, který neobíjí planetu. A pak taky jsem spolu založil v Modřanskou, nejste tady někdo od nás KPZky? Víte, co je KPZka? Komunitou podporované zemědělství, což je taky způsob, jak se dát dokupy. V našem případě je to symbioza asi 60-70 tady modranských rodin s několika sedláky, který my známe a který nám dávají jídlo. Vlastně až tak, že nemusíme chodit do supermarketu, což byl jeden z mých cílů. Tak to je jenom blíženecký představení tady. A za úkol teda jsme dostali od Pavla zamyslet se na svobodou dneska. Tím je, že je listopad, jsme v Čechách, slavíme 30 let. Já byl dneska v centru na Národní, ono to tam je furt oblepený. 30 let svobody a lidi nosí tu trikoloru, takže tím jako žijem. Předpokládám, že tím taky žijete, že jste vyslechli možná řadu debat a projevů kolem 17. listopadu, možná jste byli na Letný, že toho je jako hodně, toho tématu. Tak já se na to těším a děkuju za to, protože jsem vlastně o tom se neměl možnost zamyslet strašně dlouho, tak děkuju, že jsem mohl. Vlastně, když jsme se dohodli, že jsem přijedu, tak já jsem hnedka si set a načmáral jsem si šílený myšlenkový map. Dneska jsem to dával rádo dohromady. Tak jsem si úplně jako natchnul a možná i kdybych tady nebyl, tak už vám jako děkuju za to, že jsem mohl. Protože to se člověku tak spojí, že to je prostě paráda. No, takhle jsem to nazval. Já si nedělám obrázky, rok jsem si nedělal obrázky. Já vlastně nikam moc nechodím, že píšu tu knížku. A rok jsem si nedělal obrázky, tak já nebudu umět mluvit a mačkat obrázky. Možná budu mačkat blbě, že mluvení nebude souviset s obrázkama, tak mi to odpustí. Nazval jsem to od poslušnosti před individualismus k zodpovědnosti. Za chvíli vysvětlím, co tím míním. A tématem je tedy svoboda. Když se o tom máme bavit, já teda za ty leta, co v tom ležím, v tomhle tématu, tak zjišťuju, že v máločem máme takový hokej, jak v tom, co to je svoboda. Pojďme si to teda definovat na úvod. Zkusíte někdo, jak byste to definovali? To hlavní, co my teďka oslavujeme. Zkusíte někdo? Já myslím, že není žádná správná, špatná, že máme každý nějakou definici. Pro mě je to možnost žití, sebeprožívání v nějakém prostoru, který je pro mě ohraničený, v lepším případě, že se mi zadaří, respektem k tomu druhému. Je tam rozhodně pro mě, do té definice patří ta zodpovědnost k té hranici. Ať ten druhý je člověk, nebo prostředí, nebo cokoliv. Já kdybych se měl pokusit o definici, nemám tady v této fázi tu zodpovědnost, ale dostaneme se k ní. Já bych to definoval takhle, možnost plánovat i žít život podle vlastních přání, stylu a představ. A samozřejmě se dostaneme k tomu, že bez, pokud bychom si šlapali na každý oka a nebyli schopni odpovídat v kořenu slova zodpovědnost i odpověď na potřeby druhých, tak bychom žádnou svobodu neměli, takže se k tomu dostaneme, myslím, bohatě. Tohle teda, pokud bych se mohl pokusit, tak tohle je moje definice, pokud budu mluvit o svobodě, míním tohle. Tak, poznámky, které jsem si dneska tady napsal, tak vlastně uvědomuji si, že já vám chci převyprávět možná svoji cestu ke svobodě, která začala vlastně tím, že jsem se začal divit, jak lidi pracujou, pak se mi začaly rodit ty děti a nabralo to hrozný grády. Takže to pojďme nějak probrat. Probrat tak, abychom, když už teda jsme se tady sešli, místo toho, aby jsme dělali něco jiného,
tak to pojďme probrat tak, aby jsme byli inspirovaní, když odsaď budeme odcházet ve smyslu toho původního významu in spirare, to znamená nadechnout se. Já se občas potřebuji nadechnout, cítím teďka listopad, že se nadechnout chci. Možná pojďme se pokusit odejít odsud s nějakýma broukama v hlavě a s nějakou chutí něco udělat, protože asi víte, všichni to tak, jako, tak nějak cítíme, že jsme na jedný z velkých křižovatek a že je sakra potřeba co udělat, že těch krizí, které se na nás valí, je hromada. A myslím si, že každý takovýhle sraz může vlastně, aspoň na mě to tak působí, že mi to dodá vždycky obrovskou energii a chuť se zase do něčeho pustit a prostě to jen tak nenechat být. Mám pocit, že toho je hodně na pozdní listopad a 18.00 nebo 18.15 už. Takže chci jenom na úvod upozornit, že kdybyste měli pocit, že toho je fakt moc. Já se umím natchnout, takže já můžu jet. Přišel jsem tady, mám kafe. Ale kdykoliv to můžeme utnout, když byste měli pocit, že to je hodně. Tak jenom prosím o spolu zodpovědnost. Taky nevím, jak hustý jste měli kdo den. Že jo, je 18, to prostě víkend byl, že jo, tak nevím, jak jste na tom byl energeticky. A pojďme to nějak nervat, jako uděláme to, na co se budeme cítit. Já bych si teda přál, aby to bylo maximálně užitečný a pojďme se pokusit, je to příjemný. S Pavlem jsme si nějak dohodli, že ve 20 hodin tady lámem tušku. Kdybyste někdo potřeboval jít dřív, klidně běžte dřív. Jinak pokud si budete potřebovat odskočit, toaleta, mobil, kavčo, tak volná noha, šťastný návrat, klidně, jak budete potřebovat. A kdyby třeba jsme měli pocit, že by nám prospěla pauza, tak si klidně dejme pauzu. Ale já tohle neumím ohlídat, tak když tak řekněte. Tak, jo, kdykoliv mi nebude rozumět, já se tak neopratně vyjadřuju občas a drmolím a občas mluvím prostě, za což se omlouvám, se mluví zapomenu. Tak, když mi nebude rozumět, skočte mi do řeči a vyjasníme to. Budu i černobílý, tak kdyby to někoho rušilo, tak tam šoupněte nějakou jinou barvu nebo nějak mě na to upozorněte, když to bude moc zjednodušený. A moc prosím, v té fázi, kdy budu já mluvit, pokuste se mi jenom rozumět, bez potřeby se mnou souhlasit. To já nepotřebuji, já jenom potřebuji, jestli si porozuměli. Ale pokud budete chtít souhlasit, tak až potom porozumění. Děkuji. Já, tak mi těšit, tak máme potřebu mít tu pravdu, tak proto o to žádám. Tak, tolik teda ke mně a k těm technickým věcem. Teď, jestli bych se mohl zeptat na vás, co se to tady sešlo za lidi, to tady většinu z vás neznám. Tak ve vztahu k tématu, jak svobodní se cítíte v roce 2019? Na škále 1 až 5, kdy 5 je, to už nejde víc, a 1, špatný. U koho je to 5? A ptám se jenom na momentální pocit. 4? A u koho 1, 2, naopak, jako by ten druhý extrém, 1, 2, jedna ruka. Skvělý, sraz svobodných lidí. Dobře. Prosím. No, tak to víte, vždycky něco. Kdo je tady pečující rodič? To znamená, jste rodičem dětí, který ještě máte doma. Většina si, děkuju. Co se týče profese, kdo jste tu zaměstnanci? Ne podnikatele, zaměstnanci, teď se... Jasně. A kdo podniká? Děkuju. A kdo studuje, nabírá dech, je na mateřský, na rodičovský? Taky dost, to máme pestý. Zaměstnanci. Je tady někdo, kdo absolvoval, co se týče základky, jinou než českou a slovenskou školu? Všichni jsme absolvovali československou. Dobře. A ještě by mě zajímalo, jestli tady je někdo z daleka, je tady někdo z velké dálky přijel. Teď nemyslím, já jsem z Lačky Rouna původem, ale jakože dneska jsem přijel z Davids třeba. Tak je někdo, kdo přijel někde jako z větší dálky než Středočeský kraj? Jsme všichni domácí, jo? Dobře. Děkuji. Tak. Tolik k úvodu. Myslíte, že jste přišli na to, na co jste chtěli přijít? Souhlasím. Se mě budete dělat srandu teďka.
Tak, jinak všichni jste měli najít, já jsem to tady někomu říkal, na židličce papír, to není žádný tady VIP rezervace, ale je to papír, který budeme za chvilku potřebovat. A budeme potřebovat, aby každý měl čím i psát, to znamená, pokud nemáte čím psát, tamhle a tamhle jsou nějaký písadla, tak si je zkuste už teďka poslat, aby jsme se pak nezdržovali. A kdyby to šlo, tak já bych chtěl už se do toho pustit, tak já budu. No alebo dáme minutu na distribuci tužek. Tak, jestli to máte? Tak já s dovolením pokračuju, ať se nezdržujeme. Můžu? Napadly mě ještě dvě technické věci. Kdybyste někdo stáli o ty obrázky, co já tady promítám, že tam možná bude něco i zajímavého, aspoň pro mě to je zajímavý, tak já to pošlu Pavlovi a přes Pavla to můžete dostat klidně. A stejně tak jsem si sem přinesl kameru pro případ, že by se nám to povedlo, tak to dám na YouTube. Když to bude katastrofa, tak to zahodíme, ale případně může být záznam. Jenom chci říct jako technicky, ať víte, že kdyby tam toho bylo nějak moc, že si nemusíte třeba dělat poznámky, pokud jste chtěli. Tak pro mě ta svoboda začala tímhle. Tohle je takový grafický pokus znázornit typickou dnešní firmu nebo i školu, vlastně organizaci, s tím, že tohle je, ono to je dost blbě čitelný, tohle je 16, tohle je 15, tohle je 69. Pokud byste se na typickou firmu nebo školu obecně organizaci podívali jako já tam ještě nebudu chodit. Kdybyste se na to podívali jako na pískoviště a podívali se na to, jak ty zaměstnance nebo ty žáky, jak ty děcka baví to, co tam dělají, s jakou hovoří se o angažovaností, tam stavějí ten hrad, protože od toho ta firma nebo ta škola je, tak vlastně zjistíte, že pouze 16 staví hrad, nějakých 15 ten hrad aktivně boří, protože je to vlastně jako hodně rozčiluje, že tam jsou, a nějakých 70% vlastně tak jako jsou, protože tam musí být, ono to je povinný, že jo, ta škola a pracovní povinnost taky vlastně existuje. Tak tohle já jsem se začal divit. Vlastně zjistíte, že až 9 z 10 lidí, jejich práce netěší, nemají k tomu vztah. Mně to přišlo jako šílení mrhání. Poslední studie, vlastně celoplanetární, ono to zdaleka není jenom česko-slovenský problém, mezi, já nevím, 250 tisícema zaměstnanců zjistila, že pouze 13% zaměstnanců těší jejich práce. Chápete to? To je přeci strašný. Je taková blbá vlastnost lidský mysli je ta, že když je něco moc častý, tak to lidská mysl vyhodnotí jako normální a přestane to být vidět. Takže ono nám to vlastně nepřijde divný, že v 6 letech naženeme ty děti do povinné školní docházky, ještě docházky, oni musí dojít. A tam je nutíme dělat něco, k čemu nemají vztah, výměnou za známky a vidinu povýšení, což je dokonalá přípravka. Spočítejte si, kolik let jsme si odseděli ve školním systému. To by pak bylo divný, kdyby jsme v práci odmítali dělat něco, co nemá smysl. Že jo, proto to takhle funguje. Takže 13% lidí jenom těší, co dělají. Existuje tady fenomén práce na hovno. To není sprostý slovo. Teďka, kdo považujete hovno za sprosté slovo, to není sprostý slovo. To je terminus technicus, v originále bullshit jobs. To je práce, kterou kdybyste zrušili, tak si toho nikdo nevšimne. Nebo se ještě lidi zaradujou. Jakože, jo, pojď už, exekutoři nechoděj, jo, manipulativní reklama už není, prodejci po telefonu už nevolají, jo, tadyhle ty administrátoři už nejsou. No, tak v určitých oborech až 50%, každý druhý dneska se věnuje práci na hovno. Úplně normální prostě systém. Je tady termín KZP, to není komunitou podporované zemědělství, to je konečně zase pátek, anebo kurva zase pondělí. To znamená, že tady těch 15 plus 69, těch 9 z 10 lidí vlastně, a zase já mluvím o tom většinovým, neviditelným, všichni v tom jedem, nikdo nejsme imunní. Všichni prostě, ale je to tak šílený, že vlastně se musíte zhrozit a něco s tím chtít udělat. Dlouho jsem ukazoval tohle video, já jsem vám ho sem taky vzal, strašně dlouho jsem nikde neukazoval. Kdybyste se na typickou školu nebo
já teda stavím na tom, že tohle vůbec není typická škola, stejně tak jako ta naše na Beránku. Tak typickou školu nebo na typickou firmu nahlídli přes fotbalový manšaft, tak by to bylo tak, že z těch, tam je 11 mužů nebo žen tam běhá, že jo? Tak by to vypadalo tak, že pouze 3 se snaží dát góla, z toho 2 vlastňáka. Takhle to vypadá. Takhle nějak. Duž. Vlastně to dneska vypadá. Petit pont. Oh, il prend l'espace. Il prend l'espace. Partenaire démarqué, contrôle, et tir violent. Faute. Oh là là, carton jaune. Poum. La vitesse manque. But. Oh, La DSL. Víte, kolikrát já jsem tohle tady v Československu někde na nějaký konferenci, besedách, workshopech ukazoval a myslíte, že se to změnilo od roku 2005? No, to by vás odvezli, no. Tak, na rozhejbání, teď budeme potřebovat ty papíry. Jak jste na tom vy ve vztahu k tomuhle? Patříte mezi těch 13% nebo mezi těch 9 z 10? Se chci teď zeptat formou 4 otázek. Uděláme to trošku interaktivní na úvod, se rozhýbáme. Tak, první nebude moc interaktivní. Je jenom otázka. Chci se zeptat, jaké procento typického pracovního dne, a ptám se teď na profesi, to znamená, neptám se, když jste doma, jaké procento typického pracovního dne trávíte děláním toho, co vás opravdu baví? To znamená, že vás to, jestli to zažíváte vůbec, pohltí. To znamená, že vy nevíte, kolik je, nepotřebujete jíst, pít, spát, vyměšovat, neřešíte, co si o vás myslí ostatní. Tak moc vás to baví. Dovedete si to uvědomit, jak to máte? Je tady někdo nad 50%? Polovina toho, co vás víc než... Jo? Tak ještě jednou zvedněte ruce. Hezký. Někdo nad 70%? Že opravdu miluje svoji práci? Dvě ruce. A je tady někdo naopak v tom druhém extrému, že toho je jako spíš mý? Ne. Jedna, dvě. Dvě? Kudečná oddělení lidských strojů. No pěkný. Myslím, jedna z velmi důležitých otázek, kterou myslím si, že je potřeba si jednou za čas položit. A pokud jste ve školství, tak si myslím, že je potřeba si tohle položit i s dětskama. Samozřejmě. Pokud jste v povinném školství, tak si myslím, že to je otázka první. Tak, teďka moc prosím, jak máte ty papíry a tušky, podepište se. Tak, jak se podepisujete normálně v bance. Máte? Teď buďte tak laskaví, podepište se druhou rukou vedle toho, abyste si to mohli porovnat. Tak a pokud jste normální, tedy většinový, tak byste měli mít rozdíl mezi těma dvouma podpisama. Je tady někdo, kdo to má úplně identický? Je tady někdo takovej? Já mám pocit. Jo? Že už mi to tam pravomocně. Všimli jste si, když jsem vás požádal, abyste se podepsali, že se tady nikdo neptal, jestli se má podepsat pravou nebo levou? Všimli jste si? Všimli jste si, že je určitá... Já jsem z toho všim. Mě se nikdo nezeptal, nebo jsem si to aspoň nevšel. Je tady určitá přirozenost. Někomu vystartuje pravačka, někomu levačka, šáhne po té tušce. Stejně tak je to s čímkoliv jiným. Máme nějakou přirozenost. V něčem jsme dobrý a v něčem jsme méně dobrý a v něčem jsme fakt mizerný. Teď, když to vztáhneme k systému, tak školnímu systému, tak víte, že tam s jedním z důležitých principů je stejnost. Všem stejně. Prvňáčci musí být na tohle, druháčci na tomhle. A vůbec nemluvím o té věkové segregaci, že vlastně oddělíme ty lidi a tak dále. K tomu se ještě dostaneme. Otázka teďka zní, a to je důležitý. Máte každý den, a teď se ptám zase na tu profesi, máte každý den příležitost psát svoji dominantní rukou? Když to přeložím, máte každý den příležitost dělat to, v čem jste nejlepší? Jedna až pět škála, 5 rozhodně ano. Vlastně o tom vůbec nepochybujete. Zvedněte prosím ruku. A ptám se na příležitost, ne nutně, nechte to ještě nahoře? To taky hezký. Pro mě je tak důležitý chodit na tyhle ty srazy, protože většinou chodí ty lidi, kteří jako jedou. To je vždycky naděje. Jo. No paráda. Taky si myslím, že jedna z důležitých otázek.
taky v minulosti, já vlastně vytáhl jsem pár věcí z minulosti, které jsem dlouho nikde, jedna z takových hezkých jako pomůcek, počul jsem si v kuchyni, teďka je to tupý, nebo dali mi tupej nůž. Řekněte mi, co je úlohou nože? Krájet, řezat, píchat možná, že jo? Dalo by se s tím udělat něco jiného? Můžeme se s tím zabavit nějak, že jo? Můžeme tím něco vypodložit, je tady mraky různých prostě asi možností. Nicméně hlavní úlohou je řezat a krájet. Co je vaší úlohou? Jak moc víte a jak moc úlohu naplňujete? Každý jsme od něčeho. Každý jsme nějak udělaný. Můj kamarád Jarda říká, že každý z nás máme nějakou úlohu, pokud se jí nevěnujeme, musí to za nás dělat někdo jiný. A všimli jste si možná ve společnosti, že jsou lidi uhnaný a pak jsou takový ty znudění. Uhnaný jsou zpravidla v neziskovém sektoru a znudění jsou zpravidla v korporacích, aspoň v mých sociálních bublinách to takhle pozoruju. Tak, pokud je úlohou řezání, co byste dělali, aby to tu svou úlohu naplnilo líp? Ještě, aby to líp řezalo? Nabrousili. A kde? Ostrou. Na ostří, na tupí, anebo na rukojeti? Všude. Všude, že jo? Pokud bychom byli ve státním školství, tak bychom to brousili především tady. A tady. Protože tady si moc nevyskakují, že jo? Jo, musíš se dostat na tuhle úroveň. A tady prostě jsou všichni, takže taky musíš. Takže naprosto, že jo? Když se zamyslíte nad lidskou přirozeností, tak absurdita. Ale ono, ten školní systém a firmní systém má nějaký cíl, nějaký smysl, kterým není tady, aby něco líp řezalo, že jo? Kterým není to, aby jsme našli svoji úlohu a tu naplnili. Tak to je možná taková metafora, kterou pokud jste na ní narazili poprvé, tak zvažte, jestli nevyužít. Dobře se to tím dá vysvětlit. Jestli. Tak a poslední otázka tady z toho ranku rozjezdová. Co byste dělali, kdyby nešlo o prachy? A ptám se furt na profesi. Je tady někdo, zase na škále 1 až 5, kdy vůbec nepochybujete, je tady někdo, kdo by dělal 100% toho, co dělá dnes? A teď je to takový citlivý tady, možná nevím, jak jste tady kdo kolegové. Ale... Kdo by dělal 50%, od 50% do těch 100, to znamená většinu. A zvedněte i ty, vy, co jste už zvedali, jestli můžu poprosit. Tak to je krásný. Ty jo. Já se rabiju. Tak jo. Co se týče práce, já si k ní ještě pak dostanu v těch organizacích, pokud ještě teda budeme chtít jet v té fázi. Tak podstatný mi přijde, že každá práce může být tvorbou a může být děláním. Já můžu tvořit a vyjadřovat skrz tu tvorbu sebe sama, nebo prostě máme krásné slovo v češtině hákování, nebo prostě si to jdu odhákovat, něco prostě nějak udělat. Potíž, přijde mi tohleto dělení hrozně důležitý, protože čím míň já mám možnost tvořit, tím víc já cítím určitou prázdnotu, úzkost, možná až depresi. A čím víc mám v sobě prázdno, pokud pouze dělám něco, k čemu nemám vztah, tak o to víc koukám pro tu náplň ven. To znamená, začínám konzumní společnosti, konzumovat. Takže se to snažím daleko dotáhnout, kupuju si věci, kumuluju prachy, snažím se být velký v očích ostatních a snažím se dělat spoustu věcí, které vlastně mě nejsou vlastní, které dělám jenom proto, abych byl ostatními přijímán. A ten problém je v té práci, je v té činnosti, což je jedna z důležitých opěrných noh dobrýho života. A teď mi řekněte, jestli mi je rozumět. Mně to přijde hodně podstatný, nevím, jestli tady v těch půl sedmí. A o co víc hákujeme, o co víc děláme, o co míň tvoříme, o to víc o nás platí to, jestli znáte klub rváčů, jestli jste viděli, tak kultovní postava Tyler Durden. Je to trošku zjednodušený, ale říká, že chodíme do práce, která nás nebaví, abychom si koupili věci, které nepotřebujeme a tím se vyrovnali lidem, který nemusíme. O co míň tvoříme, o co víc děláme, o to víc je tam ta díra, kterou plníme tím venkem. Kdo ten film znáte dobře, víte, že tohle je hodně zjednodušený, že v originále je advertising has us chasing jobs and, cars and bags. To znamená, že reklama se nás snaží natlačit do toho, aby jsme kupovali věci, což je hodně podstatný. Proto my musíme vydělávat. Proto se děje spousta dalších věcí.
a ta podstata je v té práci. To znamená, pokud jsme vychovaní k hákování a náš systém je nastavený na hákování, tak pak se nesmíme divit, že funguje Konzum. Se vším tím, se všema těma dopadama, o kterých se bavíme dnes a denně. Tak, jak jsem říkal, mě tohle, protože já jsem vyrost ještě v době, já jsem 1971 se narodil, takže já jsem vyrost u babiček, který nic nevyhodili a já prostě nesnáším plýtvání. A mně to přijde jako nejhorší forma plýtvání. Když 9 z 10 lidí vlastně marní život děláním nějakých debilit výměnou za peníze, za který si pak kupují náhražky života. Mně to přijde hloupý. Takže vlastně proto já jsem se do toho pustil, zjistil jsem, když jsem se snažil dopátrat příčin, čím to je, že prostě 9 z 10 a tak dále, tak že je tam, že vlastně podstatnou příčinou je nedostatek svobody, nedostatek možnosti spolu rozhodovat o tom, co, kdy, kde, jak, s kým a za kolik budu já v práci nebo při práci dělat. A zjistil jsem, že většina firem, a teď nejenom českých nebo slovenských, vlastně se podobá vnitřním uspořádáním Československu z roku 1970. Jestli si vybavíte z hodin dějepisu vy mladší, nebo kdo jste to zažili, co to bylo? To byla ta nejtužší normalizace, to je prostě diktatura. Dnešní firma je diktatura. Dnešní škola státní je diktatura. Školy jsou přípravka na zaměstnání. To znamená vlastně ten systém, když byste ho rozebrali na prvočinitele, je stejný. A jestli budete mít sílu, dostaneme se k tomu. A pak jsem se vlastně dopátral, jak se mi začaly rodit ty děti, tak dvě teda, jedno druhý. Takže základ je samozřejmě v rodině, že můj oblíbený Gábor Mate říká, že pokud to nepoděláte do druhého, třetího roku věku u dítěte, tak si pak můžete dáchnout. Jinými slovy, že čím mladší to děcko je, tím větší efekt to má vlastně na jeho život. Takže základ je fakt v rodině. A začal jsem taky přemýšlet o nukleární rodině, o tom, co to znamená pro výchovu dítěte a pro celý tohleto téma, vlastně, pro svobodu. A vlastně mi došlo, že pokud školy a firmy budou fungovat jako diktatury, to znamená, my budeme většinu času trávit v diktaturách, tak ve společnosti svoboda není možná dlouhodobě, to prostě nejde. Pokud my jsme vychovaní v diktatuře k diktatuře a většinu času od pondělí do pátku, od nevidím do nevidím, trávíme v diktatuře, tak není možný fungovat demokraticky, přestože nám dnešní společnost skýtá v obrovskou škálu svobod. Tak my to vlastně neuneseme, my to nedáme. Tohle byly mý závěry, s kterými vlastně a východiska, s kterými já jsem se pak pustil do toho hloubání, jak ono to s tou svobodou je. A většinou se na to dívám v těch pěti kategoriích, v pěti ekosystémech, bych řekl, v kterých trávíme většinu našich životů, rodina, škola, firma, společnost a planeta. A chtěl jsem dneska tuhle tu strukturu podržet s tím, že tomuhle se věnovat nechci. Vzhledem k tomu, že toho je hodně. Kdybyste chtěli, tak můžeme, že já v tom letos taky jako jedu dost, ale chtěl bych se podívat na rodinu, školu, firmu, společnost. No, ještě vlastně napadlo, kdybyste chtěli, my jsme tady vzali pár knížek do školní knihovničky těch našich z People.comu, tak já vám pošlu, když by vás to nebavilo, tak si můžete zalistovat knížkou, tady kolovat. My jsme si dali, všimli jste si, že v každý branži vlastně, ve většině, se už vlastně aspoň se to zdá, blízká na lepší časy. Oděvní branže má biobavlnu, zemědělci mají biopotraviny, auta už jsou elektrický pomalu, energie se, tam se diskutuje o obnovitelných zdrojích. Když se podíváte do knižní branže, tak tam to spí. Tam normálně je chlorovaný papír, lepený knížky toxický, plást, vlastně se nic neděje. Tak jsme si řekli, že někdo to musí prošlápnout a rozhodli jsme se, že se staneme nejekologičtějším nakladatelstvím v Evropě, jsme si řekli arrogantně. A vlastně si teďka hrajeme s vozovkách, ono to je fakt jako těžký, s ekologickým tiskem. Takže naše knížky jsou na recyklovaném papíře, přírodní barvy, bez lepidel, je to šitý, tohle je záměr, to není rozbitý, kvůli tomu právě optimalizovaná velikost, aby nebyly odpady. Začali jsme měřit, máme změření CO2 třeba, půl kila CO2, tahle kniha třeba, je zajímavý. Takže tohle je naše poslední vlastně kniha a tohle je moje kniha, to je ještě Chemo. Tohle je ještě starý model 2016, tak si tak tady pošlete. To ještě vlastně jsem chtěl na úvod a zapomněl jsem. Tak, baví to někoho?
Jsem tady. Teď to baví, je to dobře. Tak jo. Já jdu teda na rodinu. Vemu to takhle a mám tady relativně to stručný. Budu se dívat na hodiny, ale nevím. No. Tak, rodina, pokud bych to vztáhnul k práci, tak rodina je bezesporu první firma, kde se učíme pracovat a učíme se tam žít. Táta nebo máma jsou většinou první šéf. V Česku je to zpravidla máma. V českých domácnostech šéfuje. Teď na konferenci minulý týden, strašně zajímavý, tam padlo to, že jak vlastně fenomén slabých mužů, možná o tom taky někdo diskutujete, tak vlastně fakt české domácnosti je, že šéfuje žena. Že chlap je slabý, má to nějaký historický tady jako důvody a o co slabší je ten chlap doma, což není vidět, nevidíme do těch domácností, tak o to silněji se pak projevuje venku. Proto je ta společnost tak testosteronová, proto chlap jedou v autech a v největších miliardářích a nejziskovějších firmách a tohleto všechno. Tak vlastně mi to strašně dobře zapadlo. Takže spíš šéfuje teda máma, každopádně se tam učíme těmhletěm vztahům, sourozenci jsou první kolegové, vlastně tam tak nějak pokoukáme, jak by se to mělo dělat. Za podstatný považuji připomenout si, že se rodíme s těma dvouma konfliktníma potřebama. Autenticita je vlastně uvědomění si svých potřeb. Je to vlastně potřeba, jak to říct, potřeba uvědomit si své potřeby. To znamená, to ještě zamotám tady. Když to řeknu jinak, tak pakliže bychom v divočině, když to, myslím, že v divočině to je líp pochopitelný, si nebyli schopni uvědomit, že máme hlad, že nám je zima, že potřebujeme vyměšovat, že nás něco bolí, tak bychom to nebyli schopni říct svýmu pečovateli, svým mámě nebo komukoliv jinému, kdo nás pečuje. Pouto, neboli vazba, neboli v angličtině attachment, je potřeba přijetí ostatními, potřeba blízkosti, což zase si představíte život člověka pravěkého, tak bychom bez tohohle toho nepřežili. Že, jo? Že to, že nás něco vede k tomu, aby jsme šli za mámou nebo za tátou, tak je vlastně jedna z těch dvou nejdůležitějších potřeb. A teď veškerá výchova je vlastně balanc mezi těma dvouma konfliktníma polohama. Jsme tvor společenský, rodíme se do společnosti, která nás formuje. A ať už to budeme říkat, jak to budeme říkat, většinou mluvíme o výchově. A asi víte, možná těch způsobů, jak se na to podívat, je víc, ale že ta výchova se dá rozdělit do tří základních stylů. Je výchova direktivní, kde je nadřízený a podřízený, požaduje se poslušnost, dokud tě živím, budeš poslouchat, musíš to daleko dotáhnout, protože pak si můžeme popovídat jako rovný s rovným, možná jste v tom někdo vyrostli. Já jo. Pak je výchova volná, taková ta laissez-faire, někdy se tomu říká francouzsky nechat být, svobodný děcko, to jsme my praktikovali s naší první dcerou. Trošku se nám to, kdo víte, o čem mluvím, údajně ordinace českých psychologů jsou plné dětí, kteří prošli svobodnou výchovou, poněvadž to dítě nezná hranice, nerozumí svým emocím, neumí se vlastně zorientovat v lidské společnosti, není to úplně dobrý. A pak je výchova, který říkejme partnerská, respektující, kde už není nadřízený a podřízený, ale kde jsou partneři, kteří se nějak shodnou na tom, jak se bude spolu fungovat, ty zpravidla se zvnitřněj a vzájemně se respektujou. Tak. A tady možná, jestli si vybavíte si někdo ten podtitul, kterým jsem začínal, od poslušnosti přes individualismus k zodpovědnosti, tak direktivní vede k poslušnosti, volná vede k individualismu. Co to dělám? Volná je a partnerská vede k zodpovědnosti. A to je to, čím si myslím, že procházíme. To je ten náš vývoj. Zase minulý týden na konferenci Honza Bím hezky, ten měl ještě jednu metaforu, tak ten říkal, že jdeme od valčíku, kde muž vede a žena jde pozadu a je vedena přes disco, kdy si každý jede na sebe, až po latinu, kdy jsou chvíle, kdy si každý tančí po svým, muž je oporou, ale je to tak jako daleko partnerštější než takový ty tradiční tance. Tak to si myslím, že je podstatný, uvědomit si, že jsme v nějakým vývoji. Tak a udělal jsem si tady pomocný obrázek. Nevím, jestli na něm, tam, když tak otestujeme tamhle v tomhle poutě, jestli to přečtete. Je to přečtení? Jo.
za první písmo a za druhý síla tady. Tak, zkusil jsem černobíle jenom popsat svět direktivní a svět partnerský jako vlastně něco, odkud jdeme někam. Takže tady jsem říkal, že v tom direktivním je nadřízený a podřízený a tady jsou dva partneři. To je, tady to stojí na nějaký hierarchii, pyramidě, nebo jakkoliv tomu budeme říkat, tady jsou šéfové, tak jsou podřízení, ať mluvíme o rodičích, učitelích, šéfech, politicích, zdravotnickým systému, vlastně to všude stejný. Tady to stojí na určitý schopnosti samostatně rozhodovat a tedy sebe řídit. Tenhle ten systém vyžaduje poslušnost, to znamená, tyhle ty rozhodujou a tyhle ty vykonávají. Tady je cílem samostatnost, takže se snažíme o zodpovědnost, to znamená o schopnost vnímat potřeby ostatních, tak, aby jsme mohli všichni v rámci té spolupráce být co nejsvobodnější. To je hrozně důležitý dát si tyhle ty dvě polohy vedle sebe. A co mi přijde úplně nejpodstatnější, po 8 letech u nás na Beránku, což pro mě Montessori je relativně svobodná škola, jenom že jsme ve státním systému, tak jak moc jsme svobodní, tak fond mluví na odpovědnosti. A já vždycky mám pocit, že chci vylítnout, jako se zbláznit, když to slyším, protože mi to tam vůbec nesedí. Tady, protože šéf rozhoduje a chce po podřízeným nějaký výkon, který není jeho, tak prostě to musí stát na povinnosti. To znamená, vidíte se v kořenu toho slova? Vina. To znamená, že neměl by udělat chybu, když ji udělá, tak bude nějaká vina. Když je vina, tak co většinou přijde s vinou? Trest. Co cítíme z trestu? Jakou emoci? Strach. Jak to řešíme, ten strach? Dost často se snažíme, když uděláme chybu, najít někoho, na koho bychom to hodili. Říkáme tomu viník. Hledáme viníka. Někoho, kdo za to může. Když si dáte za to do závorky, tak ten viník zpravidla může a já nemůžu. Takže tady je to takový bezmocný, bez moci, protože já nemůžu, viník může. On za to může, takže on vlastně může. A já jsem bezmocný a nemocný. Takže tohle je takový fakt jako neúplně vhodný pro dnešní kontext. Tady je závazek. Závazek my neumíme, nebo aspoň já to moc nevidím, že bychom se uměli zavázat. A aby to drželo, já když jsem zavázaný, tak to musí držet. Minulý týden jsme měli tu konferenci ve čtvrtek. V pondělí večer jeden z pěti řečníků, kterýho já jsem si zavázal, tak mi napsal: sorry, jedu na nějakou skvělou akci, určitě to pochopíš, nazdar. Tak vlastně já měl pocit, že to je zavázaný, ale on vlastně se vůbec nezavázal. Tak to pak jako byste vyletěli z kůže. Dneska jsme si to vysvětlovali složit. No, pokud je nějaká povinnost, tak povinnost nebude nikdo dělat dobrovolně, dlouhodobě. Tam musíte mít nějakou vnější motivaci. Takže cukrujete a macháte bičem a vejložky a všechny možný prostě pokusy zvenku, kterými jsme všichni prošli. Všichni známe ten systém, jak jsou boty zvenku. Tady, pokud je to můj závazek, pokud jsme se na tom dohodli a já opravdu můžu tvořit, dělat, co cítím, tak pak prostě jedu na vnitřní pohon, že jo? Protože jsem napojený na ten smysl, sdílím hodnoty a funguje a jede. No a tady, protože to je všechno zvenku a nikdo to nechce, nikoho to nebaví, že jo, koho by bavilo, představte si milovat se z povinnosti třeba, to nikoho nebaví, tak musíte mít kontrolu. Tak prostě máte šéfa, musíte mít hierarchii, když máte povinnost, musí být hierarchie. A tady není svoboda, tohle je diktatura, tohle je ta dnešní škola, to je ta dnešní firma. Když bych to zčernobílil, samozřejmě jsme v nějakým vývoji. Tak, tohle vede k závislosti. Pokud já projdu tímhle systémem, tak jsem prostě zvyklý vykonávat pokyny a hledám šéfa. Tak prostě si najdu šéfa novýho, najdu si nějaký despotického manžela nebo šéfa gangu a nějak vlastně závisle, zmanipulovaně fičím. No a nebo se zvětším a hledám si podřízený a vlastně praktikuju to, co jsem se naučil. Tady podle to vede k sebe úctě, k sebe vědomí, k sebe respektu. A to sebe já záměrně dávám do závorky. To znamená, že tam jsou takové ty věci, které chcem, že jo, ve společnosti. Tam je úcta, slušnost, důvěra, prostě tam to je. No a tady jsme schopni nějakého samostatného trošku fungování. Tady je to dospělý, tady je to takový, že z transakční analýzy se to dá vlastně nějaký přeložit. Tady máte rodič, děcko a tady máte prostě dospělý lidi.
Tak tohle mi přijde takový jako důležitý si občas namalovat s lidma a vyjasnit si, kde jsme. A že tohle je fakt starý jako pro ten dnešní kontext. Někde to funguje, ale já nevím, pokud jsme ve škole, která má připravit děcka na to, co přijde, na to, co má přijít, 2030 třeba, tak jako s povinností, kam se dostaneme. To si myslím, že jako nejde. No. Je mi rozumně trošku, není nutný souhlasit, jenom rozumím. Děkuju. A co mi přijde podstatný? Může je dál, ještě máte sílu? Tak tady, tohle, když bychom teď furt jsem v černý a bílý rovině, tak tady dojde k takzvanému, čím víc jedete tímhle stylem, tak tady dojde k takzvanému čtverému odcizení. Tenhle ten styl výchovy nás se postará o to, že my se odcizíme od sebe sama, od druhých lidí, od práce a od přírody. Od sebe sama znamená, že my přestaneme rozumět svýmu tělu a emocím, které jsou pro nás vlastně kontrolky, které nám říkají, jak se máme rozhodovat. Proto tolik z nás dělá tolik blbých rozhodnutí. Proto lezeme do blbý práce, která nás nebaví. Proto lezeme do blbých vztahů, který nás se nám hroutějí. Proto si kupujeme věci, které zjistíme, že proč jsi to koupil vůbec. Jo? Od sebe. Odcizení od práce znamená, že vlastně my necítíme ani tu potřebu tvořit, takže jsme ochotní hákovat a cítíme tu díru vevnitř, kterou pak plníme zvenku. Takže se snažíme daleko dotáhnout, kupujeme velké káry, velké domy a vlastně jsme úplně ztracení. Odcizení jeden od druhého znamená, že na druhý začínáme nahlížet jako na cizí. A být obklopení cizíma lidma je vlastně zdrojem obrovského latentního stresu, takže kortizol, adrenalin, všechny ty hezké chemikálie, které nám snižují imunitu. Čím díl v tom jste, tím nižší imunitu máte, tím pravděpodobně ji onemocníte. To znamená obklopení cizíma lidma, jak je tomu dnes v kraji zvykem, fenomén cizích lidí, všude jsou uchyláci, jdou po nás, tak bulík, který jsme si nechali pověsit na nos. A oddělení od přírody znamená to, co vidíte na každém kroku. To znamená, že příroda je bezedná lednička, s který si můžeme říct, co chceme, a je to bezedný odpadkový koš, kam můžeme cokoliv vyhodit. Podle IPCC reportu z října 2018 máme teďka už asi 10 let na to, aby jsme se pokusili to tady zvrátit, jinak s námi máme. Důsledek tady mnoha stovek let teďka týhletý výchovy, 12 000, řekněme, že v tomhle jeden víceméně. Zemědělskou dobou tohle to začalo, když bychom byli teda hodně černoví. A industrializace to pak urychlila. Tak, můžu jít dál? Už jsem tady zmiňoval toho Gábora Matého, což je tady autor Držte si své děti a... kdybyste si ještě chtěli... Chce si ještě někdo něco pilovat? Jsme vzali knih. Když tělo řekne ne. Připravujeme teďka jeho knihu o závislostech v království hladových duchů. Na to se těším moc, protože jsme společností závisláků. Všichni v tom jedem. Tak to držte palce, to by mělo být někdy kolem března. Na to se těším moc. Tak Gábor Maté, jedna z věcí, kterou mě otevřel oči, je do těch 2-3 let, je to fakt důležitý, do 2-3 let s tím dětskem, pokud to nepoděláte, tak si pak můžete odpočnout. A jinými slovy, vždycky ztratím v poznámkách. Úplně jinými slovy, kromě tohohle, tady to, co se tímhletím snažím říct, že pokud bychom to teda vstáhli k tomu dnešnímu tématu, pokud chceme svobodu ve společnosti, musíme se šoupnout sem. Prostě pokusme se. Způsobuje hodně. A samozřejmě se sune, jenom ono by to chtělo asi urychlit. Především, myslím, jestli se něco někde mění, tak je to rodina především, pak to mateřství a základní školství a pak, jak se zvyšuje věk, tak ty změny probíhají pomalu. Kromě tohohle, klíčový pro výchovu dětí mi přijde kontext. A teď jsem zvědav, jestli budu říkat nějaké věci, které jsou pro vás nový nebo ne. V Africe jsem se naučil, že pro výchovu dítěte potřebujete vesnici. Tam říkají, pokud chcete vychovat zdravý děcko, potřebujete vesnici. Vědci ověřili tu jejich metaforu nebo řečení, nebo co to je, a zjistili, že abyste vychovali zdravý děcko, potřebujete 2,5 dospělí. 2,75, myslím. To znamená 3. To znamená v nukleární rodině, typický, kde matka s vyplazeným jazykem pečuje o 2 děti, vaří, všechno vlastně řeší doma, a táta je někde odjetej, vydělává v korporaci na hypotéku a večer přijede úplně zničený. Tak
životě nemůžete vychovat zdravý děcko. Tam bude tolik traumatů, který se pak v dospělosti projeví různýma závislostma a různýma nehezkýma věcma, že prostě, jestli musíme něco opravit, tak je to rodina. Taky Honza Bím na té konferenci minulý týden mi připomněl, že vlastně nejhorším trestem, když jdete do věznice, jestli jste někdo byli ve vězení, tak zjistíte, že nejhorším trestem je samotka. A teď vlastně typická mateřská dovolená je samotka. To je vlastně ten nejhorší trest. My jssme si to dneska nastavili tak, že sami sebe trestáme tou epidemickou osamělostí. A vlastně nám ani nedochází, jak je to častý, tak to zase lidská mysl vyhodnotí jako normální. Tak nám nedochází, jak moc to devastuje naše děti. Že se můžeme tady nakrásně, můžeme si respektovat, znáte tu knížku, tak si můžeme otevřít Bibli českého rodiče, ale prostě pokud jste nevyspalí, jste na to sami, tak to prostě je úplně k ničemu. My jsme to nezvládli, jako jak jsme byli unavení, to jsou prostě jenom keci. Jak je člověk vyčerpaný. A samozřejmě, že je vyčerpaný, že je na to sám. Takže otázka, důležitá otázka. Máte se mezi sousedy, tam, kde bydlíte, v dochozí vzdálenosti, opravdu blízkého člověka, ať už je to vaše rodina, pokrevní, anebo jiný blízký člověk. Kdo rozhodně ano? 1 až 5, zvedněte ruku. Skvělý. Kdo má 2? 3? Kdo bydlí s rodinou? Ne v nukleární rodině, ale máte tam sestřenice, bratrance, rodiče, babičku. 2? 2? Kdo máte pocit, že žijete tam, kde bydlíte? Že za životem neodjíždíte? Hodně. Pěkný. U koho tam, kde žijete, běhají volně děcka venku? Tak jak to, já si to pamatuju z dětství třeba. Kdo tohle ještě dneska, pro koho je to realita? Ti, odkud jste? Já chci bydlet u vás. Odkud jste? Vy co zvedáte ruce? Z Břežan, jo. Jo, z Modřan. A z Modřan odkud? Tam nejsou uchyláci, to je dobrý. Tohle si myslím, že je velmi důležitý zevní znak toho, že to prostředí je pro děti zdravé, že tam prostě běhají sami. Vlastně, že tam... To si myslím, že tomu člověk musí dneska pomoct, no. Že doba tomu nepomáhá. Ale je to důležitý zevní znak toho, jestli to prostředí je prostě v pořádku. Pak ještě taková možná pro někoho absurdní otázka, ale je to taky jako... Je to ukázka toho, že to je zdravý. Zamykáte a teď nahrává se to a tak dále, takže neodpovídejte, jen si odpovězte sobě. Zamykáte svý domy, byty a auta? Protože pokud jo, což my nejsme úplně v části světa, kde by se nezamykalo, tak zase je to signál o tom, že je to tam bezpečnější, že tam je jistota, to znamená, že to je zdravější pro ty děti a obecně pro život. To tady máme jako takovou tu jako otázku, kdy si člověk může uvědomit ten kontext pro výchovu. A pak ještě mi přijde, všimli jste si, že jsme... Ne, naopak. Já tady stavím třeba... Já nebudu dělat odbočky, to je jedno. To, že máme potřebu zamykat, všechno kontrolovat, instalovat si kamerový systémy, je jenom důsledek tady nějakého našeho strachu, který má nějaký svý kořeny. A je to příčina latentního stresu zase dalšího a něčeho, co nám vadí v tom, aby jsme vypustili děcka, aby to prostě fungovalo přirozeně. To znamená zase, že děti normálně u nás dneska potřebují dospělého asistenta. Co dítě, to asistent, rodiče. Zase zpravidla tu mámu, protože táta vydělává na tu hypotéku. A to je taky, co to je za život, že jo? Prostě jdete na hřiště a ty tam sedíte, až si to dítě pohraje, protože ho musíte hlídat. To je úplně jako máklý. Ale je to realita. Tak. Co mi přijde k tomu kontextu ještě podstatný? Jsme člověk dotekovej. My jsme na to zapomněli, že my jsme v bezdotykové kultuře. Když jdete na Balkán třeba, nebo jako na jih, přejedete ty Alpy, tak všimli jste si, jak oni tam bubí mají daleko víc než my. Všimli jste si toho? Tak my úplně, jako úplně to, ono se to mění. Ono se to mění, v určitých kruzích se už zase lidi začne objímat a líbat a různě se dotýkat, ale z pravidla se dotýkáme mnohem víc displejů, různých smartphonů a tak dále.
Mně přijde zajímavý a oči otevírající přečíst si nějaký výzkumy, který říká, že průměrný Evropan se svého smartphonu dotkne denně 2617krát. A tím je míněno každý ten swipe dolů. Jo, to znamená, že to není jako možná tak strašně moc, ale 2617. Top 10% evropských uživatelů 5400krát. Jo, teď jsou nějaký procenta lidí, kteří kontrolují telefon no, v průběhu noci, během milování, v průběhu sprchování. Je tam zajímavý, asi víte, možná psychologický fenomén, který mu v angličtině říkají FOMO. Možná u sebe pozorujete fear of missing out. To znamená, že já mám strach, aby okolo něco nepřišel, jestli už mi napíšel, jestli mi to někdo volajkoval, tak já se prostě musím podívat. Každý 5 minut tam prostě mačkám. No, tak pokud to máte, tak si zkuste všimnout, protože ono to taky i dělaný, aby jsme na tom byli závislí, aby jsme to čekovali, že tam je spousta malých, drobných věcí, které nás vedou k tomu, aby jsme prostě na tom byli závislí. A to nemluvím o dětech vůbec. Jako dětem by tohle nemělo přijít do ruky do 18 let, možná, protože to je fakt jako flaška chlastu pro děti. Tak. Pokud mluvíme o tom, že šaháme na ty technologie tak moc, tak jak moc šaháte na svý nejbližší lidi? Je možná oči otevírající, to znamená na svý děcka, kdo je máte, na svého partnera, na kohokoliv, koho považujete, objímáte se dost, hladíte se dost, líbáte se dost, prostě potřebujeme to. Tak pro ten kontext mi tohle přijde prostě podstatný. Tak a to je vlastně k té rodině, to znamená, rodíme se s dvouma konfliktníma potřebama, máme tři základní styly formování, bacha na tu svobodnou výchovu, o tom jsem moc ani nemluvil, a musíme se od té direktivní šoupnout partnerský. Otázka, jak to zvládneme, když jsme vyrostli v té poslušnosti. Pro mě je to teda peklo, jako držet hranice je to nejhorší, co se mi mohlo stát v životě, ale já byl vychovaný k tomu, abych byl hodnej, že tak prostě jako být tvrdý na svý děti, no to já úplně, já trpím. Takže to u nás zastupuje Peťka, ale je to jako, myslím, že už se v tom ani nezlepším, že jako už jsem... No. A kromě toho je ještě důležitý ten kontext těch třech dospělých lidí na to děcko s tím, že ideální je žít s rodinou, kdo to nedokážete nebo nemůžete, tak je dobrý zkusit takzvanou rozšířenou rodinu. To znamená, že si tu rodinu vytvoříte ze sousedů. Že vlastně pro svý děcka z těch sousedů uděláte tety a strejdy. A myslím si, že ideální stav je, že nevíte, kde jsou vaše děti. Protože jsou zrovna někde u sousedů. Tak to po mně přijde jako super. Tak, to byla rodina. Teď jdu na školu. Můžu? Ještě? Jedu? Tak. Vzpomínáte na těch 13% zaměstnanců, kteří těší, co dělají. Vlastně jako katastrofa, kterou my považujeme za normální stav, protože jsme v tom vyrostli. Tak škola je to, kde tomu narostou kořeny, tam to vlastně vznikne. Je to místo, kde se učíme dělat věci, které nemají smysl. Jenom výměnou za nějaký známky a vidinu povýšení. Že když budeme šikovný, tak to dotáhneme do té druhé třídy, pak do třetího, čtvrtý, do pátý. Když máme hodně šikovní, dáme střední, vysokou, pak ještě třeba jednu. Výměnou za známky. Já vlastně nás to vůbec nemusí bavit. Je tady někdo, kdo studoval vysokou školu, který neměl vůbec vztah? Já dvě. Protože jsem musel, já jsem hodný kluk, tak jsem se to snažil dotáhnout. No, asi víte, kdo se tím trochu zabýváte, přemýšlíte o tom, jak vznikla škola, proč vznikla, tak prvotním významem bylo vytvořit poslušné a určitým způsobem schopné vojáky a pak pro armády, že jo, a pak dělníky. Dneska už ty vojáky nepotřebujeme, protože se válčí jinak, že jo. Potřebujeme spíš ajťáky, který budou řídit drony, který pak zabíjejí z výšky. Takže to zůstalo stále ještě, my jsme v části světa, kde potřebujeme hodně dělníků, tak stále dneska je to ještě přípravka dělníků. To je vlastně hlavním smyslem státního školního systému. Není to tedy příprava na život, je to příprava na práci, která je pro nás pro většinu zaměstnáním. Všimli jste si, že práce pro nás je zaměstnáním. Znamená, nepřipravujeme podnikatele, ale zaměstnance. Tak velmi důležitý. A zaměstnanec se od podnikatele rozlišuje v mnoha parametrech. Například v ochotě dělat něco, co nemá smysl, výměnou za peníze. A teď hodně černobílý, takže kdybyste někomu otvírala rybička, tak to tak můžeme vyjasnit. Tak. Co ještě
Takže úkolem je přípravka dělníků a ještě tady je jeden důležitý úkol, který určitě víte, který od školy očekáváme. Tím, jak od, já nevím, kde přesně je ten, kde udělat v historii ten bod, protože ono se to měnilo postupně, ale řekněme, industrializací se to hodně rozjelo, tak lidi dneska převážně pracují jinde, než kde bydlí. Odjíždějí vlastně pracovat, to už tady zaznělo. A navíc se nám rozpadly ty rozšíření rodiny, to znamená, že většina z nás už nežije s těma rodičema, se střednicema, jsme v těch malých nukleárních rodinách a teď ještě, jak se prohlubuje chudoba, tak dost často ve Spojených státech to platí víc než u nás, ještě tak jsou nucení pracovat oba, i maminka, i táta, čím dřív, tím líp, aby to vlastně utáhli. Plus ještě taky samozřejmě toužíme po věcech, my jsme v systému, kdy musíme mít, aby jsme mohli být, takže musíme hodně vydělávat. Tak škola a školka jsou důležitý státní hlídací služby. Pro nás je to hlídací bezplatný servis, víceméně bezplatný. Ono to něco malinko stojí, ale to je velmi důležitý. Co se tohohle toho ohledu týče, tak tady myslím, že beze sporu platí, že domoví důchodců jsou odplatou za školy a za školky. To znamená, to myslím, že bychom si měli občas připomenout, že v momentě, kdy nás děti nejvíc potřebují, tak my je fokneme někde do nějaké školy nebo školky, ještě horší do jeslí. Já jsem, ještě mi nebyl rok, už mě fokli do jeslí, tenkrát socialistická maminka musela makat. A to vám udělá takovou díru v mozku, že z toho se budete zpamatovávat do smrti. Já teda budu. No. A. Tak. A. Samozřejmě o tom, jak funguje tradiční škola. Děkuji. Silný muž. O tom, jak funguje tradiční škola, by se dalo hovořit dlouhé hodiny, já o tom hovořit nechci. Mám tady tohle, nahoře druhá, tohle je moje školní fotografie, tohle jsem já. Tak, já ani nevím, co tady mám za obrázky, já to zmačknu, co tam je. Jo, tohle se mám sem dál, nechci o tom ani mluvit, tohle, jestli znáte Petra Greye, to je tamhle kniha, když tak pošlu polová, jestli můžu to někomu, zajímá to někoho? Jo, tak to najdete v téhle knize třeba, nebo si to můžete vygooglovat. Peter Greye, říká vám to někomu něco asi většině tady, že jo, jsme na této sešlosti. Tohle možná je takovej, čekajte, ještě nejhorší, co můžete udělat, je lidem pustit obrázek, ještě do toho mluvit, to pak mozek neví, co má dělat, tak já to radši vypnu. Takovej, no, já jsem to záměrně vypnul, abych mohl něco říct, nejdřív pak to pustím. Citát Ondřeje Vetchýho, kterým se snažím demonstrovat vlastně jeden z důsledků našeho povinného školního systému, který vlastně teď třeba letos, ještě ono to je zesílení sociálníma sítěma, tak například téma Greta Thunberg, nebo těch témat je samozřejmě, tak tam vidíte, jak moc typický Čech potřebuje mít pravdu. A teď vlastně o tom ví velký kulový, ale vlastně zjistíte, že 99% Čechů jsou klimatologové, vlastně všemu rozumějí, má to nakoumaný a teď vám to přišli vysvětlit. Jo? A nějaká Greta, bůh ví, kdo je ten loutkovodič, že jo? Jako to vlastně jako je autista, nemocný děcko, vlastně všechny ty keci, vlastně, kterýma podpírají tyhle ty klimatologové amatérští, že mají pravdu. Protože to je to jedna z podstatných věcí, které vlastně jsou pro nás důležitý. A tak to je takový hezký citát od Ondřeje Vetchýho, který říká, že my Češi máme v povaze to, že víme o něčem úplné hovno a přesto na to máme naprosto vyhraněný a jasný názor a jsou schopni se kvůli němu hádat do krve. Tak tohle, myslím si, že je možná ani ne s nadsázkou, fakt jako důsledkem toho, že si odsedíme těch minimálně 9 let v systému, který nás učí memorovat, papouškovat, být poslušnej, fungovat prostě na známky, kde nás veřejně strapňujou, že veřejný zesměšnění, nebo chválej před ostatním, to je stejný. Kde nás to učí podřídit se nějaký prostě autoritě, která je autoritou jenom proto, že stojí před tabulí a my musíme sedět. Prostě je tam spousta takových vlastně jako starých věcí, které možná fungovaly, když jste se měli stát vojákem, který ochotně půjde někoho zabíjet, nebo dělníkem, který někde bude utahovat nějaký prostě zbytečný šrouby, ale ve světě, kdy ty naše děcka budou řešit problémy, které vlastně ani netušíme, jaký budou, no tak to je průser, že jo, tohle je fakt průser, pokud se ani nedomluvíme.
pokud se vlastně jenom hádáme o to, kdo má pravdu, pokud si neumíme rozumět, pokud si neumíme naslouchat, pokud neumíme argumentovat, tak jako, jak se můžeme bavit pak o svobodě, to přeci nejde. No a vlastně ten školní systém posiluje ještě ty čtyři odcizení, jestli si vzpomínáte, jak jsem o tom mluvil, od sebe, od druhých, od práce, od přírody. No. Co se týče svobody, tak já jsem samozřejmě, že jo, já na to šel přes tu práci, teď jsem se začal divit, co to jako je, jak je to možný. Přišel jsem do těch firm, teď jsem viděl ty diktatury Československo 70. let, teď jsem šel do toho školního systému, už se mi začaly rodit ty děti, tak už se mi to i týkalo. A ty říkal, to není možný, že je to furt stejný. Když já jsem to absolvoval, že 71 jsem se narodil, jak to, že furt jsou buchtičky se šodo, jak to, že furt prostě mají domácí úkoly, známky, prostě ponižování před tabulí, co to jako je. No a začal jsem pátrat, jestli to je někde jinde, jako jinak. No a přišel jsem, já to někde asi mám, přišel jsem na Summerhill nejdřív. Kdo zná Summerhill? Budu jste o něm četli, to se asi všim. Je někdo, kdo to hrvot neslyšel? To je paráda. Chcete tady, my jsme o tom vydali knížku, tak chcete to někdo, všichni znáte, nepotřebujete nikdo, ne? Jo, tak pošlete pánovi, když tak. My to tady necháme ve školní knihovničce, jestli máte, tak si to tady pak můžete půjčit. Tak Summerhill, když se podíváte tady na kreslím linku, když se podíváte, co se týče svobody na školy, a teď mluvím o školách, jako o místech, kde vzděláváme naše děti. Je potřeba oddělit vzdělání od škol. Teď mluvím o institucích, o školách. Tak co se týče svobody, kde tady máme, když bych zase černobílil, tady je svoboda a tady je, co je opakem svobody? Nesvoboda, závislost, otroctví, nějaká pyramida, tady prostě diktatura. Tak řekněme, že tady od Ondřeje Štefla jsem se naučil termín pruská kadetka. Což je náš tady, tam to začalo, pruská kadetka, že jo, vojáci, vojenský drill, pruská kadetka. Tak já když jsem přišel na Summerhill, což je první, řekněme, demokratická škola na světě, 1921, Velká Británie, A.S. Neal to založil, je to škola, pokud děcka nechtějí chodit do školy, tak tam chodit nemusí. Pokud jo, tak si můžou do velké míry spolu rozhodovat o tom, jak tam ten čas budou trávit. Je to škola, kde jsou učitelé, kde jsou osnovy a kde je nabídka předmětů. Ale nemusí tam chodit, pokud nechtějí. To je Summerhill. A já jsem se úplně natknul. Dva roky jsme hledali, kde bychom našli práva, pak nám nějaký aktivisti kamarádi pomohli, my jsme získali práva, podařilo se nám to vlastně poprvé. Tady taky fascinující, že 1921, ta knížka je z 60. let, takže jsme to vydali asi až před těma, co já vím, 5-6 lety, nebo jak to starý. No, a to já byl úplně jako uvytržený, jakože Summerhill, to je možný, 1921, jak to, že tady 2010 je to furt prostě pruská karetka u nás. A řekněme česká, slovenská škola, to je někde tady, jo. Jako furt je to spíš jako k těm Prusům. No, jak šel čas, ono ho moc nešlo, ono to bylo za chvilku, tak já jsem našel Sudbury ještě, on zase úplně natchnu. Sudbury je tady, že jo. Je tady někdo, kdo neslyšel o Sudbury, ať zbytečně tady nemluví. 3, 4. Jedna funguje, kdybyste se chtěli podívat nebo seznámit klidně i jako vygooglovat Donu Felix v Kladně, funguje na Sudbury modelu, pak je takovej jako pokus na Liberecku a jinak nevím, jinak je to nejsvobodnější, co já jsem ve světě organizací našel. I ve světě, že bych smíchal firmy se školama, tak je to nejsvobodnější. Já jsem se stavoval v kromě Kladna ještě v Jeruzalémě, do jeruzalemské pobočky. Ve světě jich je nějaký jako desítky dneska. A je to škola, kde máte dvě základní pravidla. Pokud chcete být součástí, tak tam musíte chodit v nějakých časech. A ty časy jsou dost flexibilně nastavený. A pak si tam můžete dělat, co chcete. Do té míry, že nešlapete druhým na kudí voka. To znamená, je tam ta zodpovědnost. Velmi jako by jsou tam na to systémy, jak si vlastně uvědomit, kde jsou ty hranice. Takže jenom tohleto. Tam nejsou učitelé, tam nejsou osnovy, tam nejsou předměty. Pokud je tam nějaký vyučování, tak je iniciovaný ze spoda. Má to, funguje to od 60. let, má to absolventy, prostě to funguje. Naprosto svobodný prostředí. Tak to jsem úplně spadl na zadek, když jsem se o tom nedozvěděl. A to mi přijde vlastně jako velká inspirace, že něco takového existuje. Pak tady máme samozřejmě Montessori, Waldorfy, Piagetovy školy, spousta různých alternativ, které jsou
někde prostě zase není Montessori jako Montessori, jsou různý modely, ale přišlo mi prostě oči otevírající, uvědomit si, že to opravdu nemusí být tak, jak to dneska funguje. Vlastně nemluvím. Já jsem se omlouvám, já pozdě chodím a brzo odcházím, jestli? Já jdu za dětma. No, a dejte to na YouTube, prosím vás, kdyby to, je to dobrý. Jo, ještě nevíte, jak to dopadne. Co mi přijde ještě podstatný, tady to je ten direktivní styl, tady je to ten partnerský, není to volná výchova. Velmi myslím si, že precizně a důsledně se tady pracuje s hranicema. Nemluvím o tom nechat děti být, není to ten chaos, ale je to prostě, jsou to hranice, které si tvoří zúčastnění, ať už to jsou dospělí nebo děti. A tu školu spolu řídí děti. Tak. A co chci říct, pokud se má demokracie ve společnosti udržet, musíme se šoupnout sem. Myslím, že jako reformu školství, asi se tady shodne možná na takovém srazu, potřebujeme jak prase drbání. Prostě je to nutný. Je to nutný, už vlastně ani nemluvím o tom, že jako mě bolí vidět ty děti v tom trpět, jo, a takový ten argument, jako, ale my jsme to zvládli, oni to taky dají, to jako, co to je, že už jako ve vztahu k tomu, co nás čeká, prostě musíme. Tak, to byla škola, teď jdu na firmu, jestli ještě můžu? Tak, musím si podívat, co tady mám za poznámky. Jo, o firmě chci mluvit. Já chci vlastně se vrátit zpátky k té práci a o firmě chci mluvit proto, že firma nebo obecně organizace, ne nutně to vždycky musí být firma, může to být rozpočtová, nezisková organizace, tak je místem, kde si dneska většina zajišťujeme obživu. Většina z nás jsme součástí nějaké organizace. Už to není, že bychom si zajišťovali obživu na políčku nebo ve svý řemeslný dílně, zpravidla jdeme do nějaké organizace. Jste tady, kdo jste součástí nějaké organizace? Jo, většina tak nějak. No, už jsem tady říkal, zase těžko udělat tu přesnou tečku v minulosti, ale práce bývala... Práce bývala zdrojem smyslu a užitku. Je tady velká část lidské minulosti, když se podíváte, kdy vlastně cokoliv se dělalo, tak muselo prostě sloužit druhým. Tím, jak se žilo v tom místě, kde se bydlelo. Což bylo podstatné. Platilo takový to, co říká Freud, co dává jako recept, nebo dával jako recept na štěstí, Leben und Arbeiten. To znamená, že člověk tvořil něco smysluplného, poněvadž to byl užitečný. Člověk je společenský tvor, takže když je něco užitečný, tak je to i smysluplný. Všimli jste si, že když se zaměříte na užitek, tak nemusíte řešit, jestli vás to baví dost často. A jste obklopený blízkýma lidma, Leben und Arbeiten. Smysluplná činnost a blízké vztahy, vlastně jako dvě základní ingredience dobrýho života. Čím víc fungujete v místě bydliště, tím spíš vzniká takový ten dneska moderně, tomu říkáme sociální kapitál. Taková ta blízkost, ta důvěra, to, že se známe, to, že nemáme problém začukat a počít si vajíčka, to, že vlastně fakt nevíme, kde jsou děti, protože oni jsou zrovna někde u sousedů. Přijde mi podstatný taky, že pokud je to takhle, tak kvalita toho, co my si kupujeme nebo získáváme, tak je zpravidla větší, protože soused souseda nevošulí většinou, protože kdyby vošulil, tak končí. Že jo, když máte něco od anonymní korporace, co někde přijelo z Číny, tak vlastně pokud je to v rámci platné legislativy, tak je to takový, jaký to je. Všimněte si, že jak moc to jako nevydrží, fenomén plánovaného zastarávání, že ono to zapne se kurvítko a rozbije se to tak dále, aby jsme kupovali další věci, protože když kupujeme, tak to roste a ono to musí růst. A pak taky tenhle ten styl, když se ještě pracovalo tam, kde se bydlelo, tak z toho dnešního pohledu byl daleko ekologičtější. Nemuseli jste mít dvě budovy, nemuseli jste mít bydliště a nějaký kanceláře, nemuseli jste to vytápět, nemuseli jste to vybudovat, vytápět, osvětlovat, vybavovat a tak dále. Nepotřebovali jste přepravu, jak dneska potřebujeme každý auto a vlastně jako dojíždíme někam. A pak to zboží bylo daleko lokálnější, nemuselo to tady oblítávat planetu. Takže ta práce vlastně byla jiná, ještě předtím, než se stala zaměstnáním.
jinak zaměstnání má kořeny v pozdním středověku a chytlo to drive, jak se říká hezky česky, s počátkem industrializace, ale jinak je to 14. století. Já tady mám tři citáty, co se týče zaměstnání, a přijde mi jedna z podstatných věcí, je odlišovat zaměstnání od práce. Víte proč? Že zaměstnání je podmnožina práce. A pokud budeme jako práci chápat jenom zaměstnání, tak spoustu práce neuvidíme. A nedokážeme si ji vytvořit a budeme ji furt hledat. A ono ji bude míň a míň, zdá se, s příchodem umělé inteligence. Práce, tak jak ji známe, to znamená pozice zaměstnanecké, by měly, uvidíme, možná budou nějaký jiný a nový, nikdo neví, ale myslím si, že přijde doba, kdy bude potřeba si práci vytvořit. A pokud je pro nás zaměstnání, tak s ní zavytvoříme. Tak, tři citáty. Zaměstnání existuje proto, aby nás zaměstnalo natolik, že nenajdeme své poslání. Já vím. Co se týče zaměstnání i obecně, jsme zhruba tak svobodní jako vegetarián, který si má vybrat mezi vepřovým a hovězím. Tohle, když občas zavítám do supermarketu, tak si přijdu jako vegetarián, který si má vybrat, proto máme tu KPZ-ku, hovživu a tak dále. A práci je třeba od stejného autora osvobodit od tyranie zaměstnání. To jenom takový tři vlastně úhly pohledu na zaměstnání. Tak, jak už jsem řekl, většina práce dneska probíhá, když se bavíme o té profesi, ve velkých organizacích bez ducha. Všimli jste si, že tam není většinou duch, že tam je hodně materie, ale není tam duch, poněvadž smyslem velkých organizací, především firem, kterým říkáme korporace, v češtině se vžil takový slangový název korporát, nevím, jestli to používáte, korporátu, je smyslem, to tady možná mám, čekejte, jo, smysl korporace, vytěžit hodnotu od zaměstnanců, zákazníků a komunit, kde korporace působí. Smyslem korporace není dlouhodobý rozvoj míst, kde se působí. Není nějaký kvalita života. Maximalizace zisku, to je cílem této organizace. To znamená, že práce v těchto organizacích nikdy nemůže mít vyšší smysl. Nikdy nemůže naplňovat. Proto musí být honorovaná, proto tam jsou všechny ty důsledky. A proto jakýkoliv diskuze ve velkých firmách o ekologii jsou vlastně sranda. Takový to CSR, takový ten greenwashing se tomu někdy říká, protože už z podstaty tohle toho vypadá, že se vyplývá, že se musí těžit. Tak, už jsem tady říkal, že většina firm funguje uvnitř jako ČSSR v roce 1970. A mám tady pár příkladů, jenom slov, který mi přijdou vlastně v roce 2019. V kontextu tady svobody, my slavíme svobodu, ještě jenom připomínám, my slavíme svobodu, má 30 let svobody, my jsme svobodná společnost. Střih, jdeme do zaměstnání, kde většina z nás stráví většinu svého bdělého času od 6 do 65 let, včetně přípravky. Tohle je kontext pro tyhle ty slova. Propustka, to ještě existuje. No, když se propouští, propustka je něco, co se píše, když se jde k doktorovi. Kdyby se zase někomu otvírala lebička, klidně řekněte, ale mně to přijde absurdní. Dovolena. Já se dovoluju, abych mohl někde jet. Tak je, prosím vás, panáček nahoře, můžu, dovolte. Nadřízený a podřízený mi přijde úplně taky, jako já, nebo já nevím, zase zvykli jsme si na to, prošli jsme výcvikovým táborem podřízenosti, nepřijde nám to divný a prostě nechci, svobodný člověk nemůže být podřízený, to je zadovost, to není svobodný člověk. Otrok je podřízený, který vykonává, který vlastně nemá moc přemýšlet, který má něco vykonávat, co mu tam nadřízený vymyslel. Pracovní povinnosti, to je síla. Pracovní povinnosti. Pracovní kázeň, to je úplně ne. To je nejvíc, ne? Pracovní kázeň. Poučení pracovní kázeň. Písemné napomenutí. Chápete, dospělý člověk, dospělému člověku dává písemné napomenutí. Postih za porušování pracovní kázně. To je jako, tak. Přijde mi, že jsem tady v menšině, možná sám, který se tomu diví, ale já se tomu divím. Já se teda divím už sám mnoho let. No, já nevím, já si říkám, že tohle, už mnoho let si říkám, že tohle nemůže být pravda. A proto prostě hledám. Stejně jako jsem hledal těch škol, ten Summerhill a Sudbury, tak jsem hledal i ve firmách. A vlastně mě úplně nadchlo.
Tady mám blbě, já to tam odklikám. Jak jsem hledal? Je tady někdo, kdo zná Podivín a vlastně zase tady nepředstavuji něco, co... Já jsem našel Semko třeba. Podivín je o Semku. Semko je brazilská firma, 3000–5000 zaměstnanců, kde si zaměstnanci spolu rozhodují o tom, co budou dělat, kdy, kde, jak, za kolik, vybírají si šéfy, řeší si svoji dovolenou, vlastně jako naprostá svoboda v práci. Teď se to z 80. let vlastně to tam jako funguje. Brazílie, no macho, jak je to možný, že prostě u nás je to 70. leta Československo. Štěstí doručeno, to je voza posu. Zapos je taky jako velmi svobodná firma, sice dělají blbosti, prodávají boty po netu, ale jako když se podíváte dovnitř, tak prostě základem té firmy je call centrum a nejsou tam žádný skripta nebo skripty, nebo jak se to jmenuje, takový ty předepsaný, žádný měření, odposlouchávání. Ty lidi mají naprostou svobodu hovořit s těma zákazníkama, jak dlouho chtějí, jakým způsobem chtějí. Svoboda v práci je příběh mnoha firm, mimochodem Gore & Associates, to jsou takový ty, co vymysleli Gore-Tex, což je dneska, já nevím, 10 000 zaměstnanců po celém světě. Když se podíváte dovnitř, tak ta firma je rozdrobená na jednotky o maximálně 100 lidech, protože se zjistilo, když je to větší, tak se lidi v tom moc nevyznají a už musíte stavit hierarchie. A taky obrovská svoboda v práci. A zodpovědná firma je o Patagonii. Tohle je od Patagonie tričko. To je firma, která existuje proto, aby pomohla vyřešit, nebo aby přispěla k řešení ekologické krize. Vlastně co dělají, tak dělají proto, aby dělají, jen tak mimochodem dělají bundy, nějaký sportovní věci, ale existují proto, aby prostě přispěli tady k té šlamastice, v který jsme. A pak nevím, jestli znáte tohohle týpka se Southwestu. Jako, chcete se podívat na video, jestli znáte ho? Southwest, jedna, tam se to taky asi změnilo, ale možná v určitý době, tam měli stevardi, ten personál v letadle, svobodu. Vlastně cílem bylo zabavit ty cestující a bylo na nich, jak to udělat. Pokud někdo je dobrý básník, tak tam něco odbásní, pokud někdo umí zpívat, tak klidně zaspívejte jim, pokud někdo umí kreslit, tak jim to nakreslete, ukažte jim to, vlastně to na vás. Důležitý je, aby to byla legrace. Když už to mamící lítají furt, tak ať se nerudějí u toho. No a tohle je takovej, kdo jste ho viděl? Stojí za to se na to podívat. To je steward, který vlastně repuje instrukce. To je asi minutový video, jak já to pustím. Good evening, folks. Welcome aboard Southwest Airlines Flight 372, service to Oklahoma City. Those of you that have flown us before know that we do things a little bit differently here on Southwest. Some of us tell jokes, some of us sing, some of us just stand there and look beautiful. I, unfortunately, can do none of those. So here's the one thing that I do know how to do. We're going to shake things up a little bit. I need a little audience participation. Otherwise, this is not going to go over well at all. So here's what I need, especially you guys in the front, because you know what's coming. All right, I need a beat. All right? All I need you to do is stomp and clap, and I'm going to do the rest, because I've had 5 flights today, and I just cannot do the regular boring announcement again. Otherwise, I'm going to put myself to sleep. So. You guys with me? All right. So give me a stomp, clap, stomp, clap. Come on, stomp, clap, stay on beat there. There you go. Keep that going. This is Flight 372 on SWA. The flight attendants on board serving you today. Teresa in the middle, David in the back. My name is David and I'm here to tell you that. Shortly after takeoff, first things first, there's soft drinks and coffee to quench your thirst. But if you want another kind of drink, then just holler. Alcoholic beverages will be $4. If a Monster energy drink is your plan, that'll be $3 and you get the whole can. We won't take your cash, you gotta pay with plastic. If you have a coupon, then that's fantastic. We know you're ready to get to new places. Open up the bins, put away your suitcases. Carry on items, go under the seat. In front of you, so none of you have things by your feet. If you have a seat on a roll with the exit, we're gonna talk to you, so you might as well expect it. You gotta help evacuate in case we need you. If you don't want them, we're gonna reset you. Before we leave, our advice is put away your electronic devices. Fasten your seatbelt, then put your trays up. Press the button to make the seat back raise up. Sit back, relax, have a good time. It's almost time to go, so I'm done with the rhyme. Thank you for the fact that I wasn't ignored. This is Southwest Airlines. Welcome aboard. Československo 70. let a
pak tohle. Takže já se natchnul a to bylo 2010 možná. Vlastně People.com vznik tak, že jsme si řekli, že možná knihy by mohly být dobrý způsob, jak tyhle ty příběhy přinést do Čech. Takže my jsme vydali Podivína, Štěstí doručeno a Svobodu v práci. Najednou nám to přivezli do garáže, my jsme tam měli tisíce knih a teď, jak to dostaneme k lidem, tak začal People.com tímhletím, protože já jsem si nemohl pomoct. To prostě přijde jako špatně. Československo 70. let, tady v roce 2010. Takže začali jsme vydávat knihy, pořádali jsme těch Svobod na život, jsme pořádali myslím 4. Jo, to bylo prostě pro 500 lidí, vždycky nás to strašně nakoplo. Přednášky, workshopy, blogy, média, já jsem psal jak blázen, lítal jsem po novinách, časopisech. A začali jsme propojovat místní firmy, to taky bylo důležité. Že jsme začali vyhledávat firmy, které na tyhle ty myšlenky slyšejí a oni si začali pomáhat. Takže vlastně vzniklo hnutí, dalo by se říct, za Svobodu v práci a dneska je tady po těch letech X firm, kde Etnetera třeba mě napadá, jestli znáte IT firma z Holešovic, kde to není úplně jiný, že tam ta svoboda je veliká. No, jenomže, jak šel čas, tak já jsem se dostal na Mírov. To je jedna ze dvou nejstřeženějších věznic, tam jsou lidi, že 25 let plus do životí a vlastně dlouhý příběh, že bych ho zkrátil, tak zjistíte, že z té věznice se prakticky nepropouští, že tam ty lidi jsou vlastně odjížděli, když jsou mrtví. A sem tam se někdo propustí, 2-3 třeba měsíčně. A než se propustí, tak jsou v přípravce na svobodu. Učí se vlastně tomu svobodnému světu. A přesto málo kdo to dá. Oni se vracejí. Oni ten svobodný svět vlastně nedají, protože neumějí zodpovědnost. Oni neumějí vnímat potřeby těch druhých. A vlastně se třeba ožerou a někoho zmlátějí. Tak nazdárou jsou zpátky. Tak to byl Mírov, takový vlastně jako, aha, co to teda vlastně jako je svoboda. Pak se stalo to, že jsem vám říkal, že jsem vlastně jako leta funguju mezi rodičema u nás ve škole. A já jsem z jedné schůzky, asi dvouhodinový, kde jsme debatovali, státní škola, o tom, kde seženeme 500 korun na fotografa, tenkrát. 2 hodiny jsme, no, kde seženeme teda tu 500 na toho fotografa. Jo, a měli bychom teda, tak to zaplatíme ze svýho, nebo jak. Tak vlastně já jsem z téhle schůzky jel na schůzku těch svobodných firm, jak se tomu začalo říkat, kde vlastně 4 lidi se bavili o tom, jak si rozdělejí 2 mega, který vydělali nějakým programováním pro nějakou komerční banku. A mně to došlo. Mně došlo, jak moc jsem se splet tím, že jsem akcentoval svobodu. Já jsem vlastně mluvil jenom o svobodě. A úplně jsem zapomněl to zodpovědnost. Já jsem si myslel, že to je jako jasný. A zjistil jsem, že ne, že česká definice svobody je definice svobody kuřáka. Já si chci hulit a pokud vám to vadí, běžte pryč. Jo, to je moje svoboda, vy nebudete přeci porušovat mý svobodu. Že jo, pan Kubera, myslím se jmenuje, to je jeden takový z velkých propagátorů, jeden z jeho mnoha citátů. Dneska nám zakážou kouření, zítra někdo přijde s tím, že vypít 10 piv denně, nesmysl. Nebo proč vlastně souložit, když to není za účelem splození potomka? Teď se tomu smějeme, ale jenom do chvíle, než se z toho zrodí nový totalitní režim. To znamená, ten pojem náš svobody je takový to, já si chci dělat, co prostě jako já chci, a pokud vám to vadí, běžte pryč. Jo? Mě vaše svoboda nezajímá, vy mě ji neomezujte. A zodpovědnost, pokud do toho dám ten element zodpovědnosti, tak ono to omezuje moji svobodu. No, jenomže, že jo. Jsme člověk společenský a pokud já budu šlapat někomu na kuří voka, tak to svobodu nedostanu ve finále. Vlastně to není udržitelné. Takže já jsem se vlastně začal se tím uvědomovat, jako já jsem udělal chybu, začal jsem se zabývat tím, co to vlastně teda jako je a začal jsem se ptát třeba, jestli je svoboda to, že si vlastně tady na českých polích pěstuju řepku, víte kdo? Tak, že vlastně nám tečou pesticidy z kohoutku. V 75% pitné vody v České republice jsou dneska pesticidy. Tak, že vlastně ta půda je mrtvá, že to odčerpává vlastně naše daně, že to bere dotace EU, peníze, které by mohly někde jinde. Je to bez svoboda? Pro někoho jo, pro mě po Mírově a po tí 500 už ne. Je svoboda, třeba cigaretový průmysl, to je úplně jako nejvíc. Cigaretový průmysl ročně zabije 7 milionů svých zákazníků, legálně. Když se podíváte na Světovou zdravotnickou organizaci, tak tam najdete, cituji, kouření zabije každého druhého kuřáka. Je tohle svoboda? Někdo by řekl, že jo, někdo ne, pojďme si zafilosofovat, já si myslím, že ne. Že, prosím? Když se podíváte na historii cigaretového průmyslu, na historii PR a různých jiných lobistických technik a otočních dveří,
strategie 4 psů, je tam spousta zajímavých věcí, které vlastně člověk hladí oči, co se děje za dveřmi cigaretového průmyslu, tak podle mýho to nemusíme spolu souhlasit, to svoboda není. Svoboda není to, že si budu dělat, co chci. A ještě se k tomu, pojďme to pak na půlostní, tyhle. Sakra, jak se to vždycky stane. No. Hele, svoboda je, mně tohle přijde jako důležitý citát. Máte, takhle, síla, máte ještě sílu tady teďka o půlostní? Jo? Tak přečtu tady Viktora Frankla. Svoboda není posledním slovem. Svoboda je částí příběhu a polovinou pravdy. Je pouze negativním aspektem celého fenoménu. Chápete to? Negativním aspektem celého fenoménu. Jehož pozitivním aspektem je zodpovědnost. Svoboda je ve skutečnosti ohrožena tím, že zdegeneruje do pouhé libovůle, pokud není používána zodpovědně. A proto doporučuji, aby socha svobody na východním pobřeží byla doplněna sochou zodpovědnosti na pobřeží západní. To je svoboda. A úplně nejlepší definici svobody já jsem našel v Bajajovi. Tam byla postava koníka. Koník to byl, v pohádkách najdete všechno, vlastně tam to je. On si se mluví o štěstí, ale když si to vyměníte za svobodu, on to sedí jak zadek na hrnec, tak Bajajův koník říká, že svoboda je tvá radost, která nepřináší druhým smutek, to ostatní je sobectví. To znamená, že se musím ohlídnout na druhý a vnímat jejich potřeby a snažit se to vybalancovat se svýma potřebama, že to je, není čím víc svobody, tím líp, že to je ta správná míra. A to je jenom, co se týče teďka té společnosti. A podstatný mi přijde, já jsem ještě napíšu tři slova. Napíšu sem tu zodpovědnost. Vidíte to, že my musíme být schopní odpovědět na potřeby druhých. To znamená, že to musíme především vnímat. A krásný slovo důležitý taky v tomhle tématu je spolehlivost. Co vidíte v kořenu? Na manažerských školeních nebo na dětských s dětma se občas hrajou takový ty, jak jeden padá, druhý chytá. Víte, co myslím? Tak hráli jste to všichni? Pokud jste byli takový ten, co padá, tak kdy padáte? Pokud věříte, že jo? A kdy věříte? Když si na toho člověka můžu lehnout. Já vím, že si na něj můžu lehnout, já mu věřím, že si prostě můžu lehnout. No a když tam nebude, protože on jede v povinnosti a neumí závazek, vlastně mi napíše v pondělí, že ve čtvrtek nepřijde, protože má něco lepšího, no tak já si nemůžu lehnout. Že? Tak tam není zodpovědnost, je tam jenom taková ta libovůle. A to není svoboda. Dlouhodobá, udržitelná. A pak mi přijde strašně důležitý, a to si myslím, že musí dojít nějaký renesanci toho, aby zase začalo platit slovo. Prostě to, že si na něco dáme ruku, že jsem prostě dal slovo, to prostě musí začít platit, pokud chceme svobodu. Tak tohle mi přijdou tři důležitý slova tady k tomuhle tomu. No, nicméně, pokud bych to měl ukončit, tak proto já už se dneska nevěnuju svobodě v práci, ale slušné firmě. Protože mi přijde, že firma musí být na prvním místě zodpovědná, chovat se slušně, uvědomit si, že kromě vlastníků jsou tady ještě čtyři další entity, kterým je potřeba skládat účty. To znamená, kromě vlastníků jsou ještě zákazníci, zaměstnanci, komunity a planeta. A vlastně jsou si všichni rovni. Proto slušná firma. Tak, a mám tady ještě společnost. A to je těžký. O tři čtvrtě skoro už. Ještě mám jet, nebo už to skončíme? Jo. Jo, tohle je dobrý. Kamarád si nainstaloval freedom.to, to je jenom jedna z aplikací, která vám zablokuje přístup na sociální sítě nebo na jiné místa internetu. Vlastně vám to sebere svobodu, protože vlastně my tu svobodu nezvládáme. Já nemyslím, je tady někdo jako já, že se musíte furt koukat na sociální sítě? Tak kamarád to vlastně měl stejně, tak si nainstaloval tohle a vlastně si tam nastaví, že na Facebook může jenom v pondělí ve 13 na hoďku a má smůlu. To je zajímavý, ne? Jako taky pohled na svobodu. Kdybyste to hledali, tak freedom to. Tak já možná už jako pomaličku jenom shrnu a mám tady jednu důležitou věc a to je dobrý život. A pak už možná to pojďme probrat. Co se snažím říct, co jsem říkal už je, aby se svoboda udržela, tak prostě se musíme začít chovat, musíme do té společnosti začít dostávat zodpovědnost, to jest morálku, to jest etiku, takový to, co dneska není moderní, protože my se snažíme všichni být svobodní. My věříme, že čím víc svobody, tím líp, ale to tak není.
Důležitá otázka, kterou si myslím, musíme si položit, je mít nebo být. Jak moc potřebujeme mít, aby jsme mohli být. Poněvadž čím víc potřebujeme mít, tím spíš potřebujeme vydělávat. Čím víc potřebujeme vydělávat, tím spíš budeme odjíždět někam jinam. Tím spíš budeme obklopení, zdravíčko, cizími lidmi, tím méně budeme tvořit, tím méně tam bude toho sociálního kapitálu a důvěry a tím méně vlastně ve finále tam bude svobody. A myslím si, že čím slabší vazby my máme k lidem a k místu, kde přebýváme, tak tím spíš je nám možný něco prodat. Walter Lippmann, 1920, veřejné mínění, takový, kdo jste studovali PR, určitě toho pána znáte, tak ten v té knize pojmenoval, vlastně říkal, že lidi se dělí na tři kategorie. Vládnoucí elity, ti, kteří pomáhají vládnoucím elitám vládnout, a my ostatní, který nazval zmateným davem, který je možné pomocí PR technik velmi snadno pohnout doprava nebo doleva. To bylo v roce 1920. Průměrný obyvatel západního města dneska schytá 4 až 10 tisíc reklamních sdělení, který víte, o čem jsou většina. Jste malý, bezvýznamný, pokud si nekoupíte XYZ a měli byste jít za svým štěstím vyprnout se na ostatní. Víceméně podstata většiny reklamy. Kamarád si nainstaloval Adblock, myslím, co to jmenuje. Software, který blokuje reklamy na netu. Měl otevřených pár oken. Za 20 minut mu to nahlásilo, že mu to zablokovalo 320 reklam. Za 20 minut. Valnou většinu reklam bere naše podvědomí. Něco to s náma dělá. Takže teoreticky máme svobodu, ale máme potřebu, že musíme mít a že musíme mít hodně. Proto musíme vydělávat, proto platí ten dirt, že chodíme do práce, kterou nemáme rádi, aby jsme si koupili ty věci, kterýma se chceme vyrovnat lidem, který nemusíme. A proto jedním z důsledků té naší společnosti je epidemie osamělosti. To nevím, jestli jste si všimli, jak osamělí se cítíme. Čím osamělejší se cítíme, tím spíš koukáme do obrazovek, tím spíš koukáme na televizi, tím spíš si pořizujeme pejsky, anebo všechno dohromady. Aby jsme vlastně to nějak jako pořešili. Tím spíš chlastáme, že člověk by se musel zabít, kdyby nechlastal. Proto já považuji alkohol a cigarety za základní potřeby v osamělé společnosti. Absurdně. Ale myslím si, že je možná lepší se občas opít, než se zabít z té samoty. No a pak je tady ta epidemie stresu z té vlastně jako z toho, z té odcizenosti, z toho, že jsme obklopení cizími lidmi, která vede vlastně k tomu, že imunita jde dolů, nemocnost jde nahoru. Tak a no. Ale já už vemu jenom ten dobrý život, že už taky dochází dech ve tři čtvrtě. A už to nějak jako dáme tečku a pojďme to probrat. A vlastně si myslím, že dneska ještě než jsem přijel sem za váma, tak jsem byl kamaráda, s kterým jsme točili podcast na tohleto téma, tak se mi už začínají některé věci plíst, které jsem říkal tam a který tady. Ale vlastně jsem se snažil říct, že ty krize, které dneska čelíme, podle mýho jsou na prvním místě filozofický. Že si myslím, že to je především krize filozofie, že my vlastně nevíme. Ty příběhy, kterým jsme věřili, se vyčerpaly, nevíme pořádně, jak žít. A že to je to hlavní. Co bychom si měli začít pokládat? Mít nebo být, peníze nebo život, proč vlastně žijem, radovánky nebo radost. Když se podíváte do antiky, tak tam bylo několik filozofických škol, například hedonismus a stoicismus. Hedonismus hlásal to, co hlásá dnešní konzumní společnost. Čím víc radovánek, tím líp. To znamená, nevaž se, odvaž se, uži si to, jeď, dopaminový rajc. To znamená, nová kabelka, kavčo, Facebook, skok s padákem, prostě znáte to. Stoici ty hlásali, že smysl života je v kultivaci dlouhodobé radosti, která přichází z toho, že člověk tvoří to, co považuje za smysluplné, co je užitečné, v obklopení blízkými lidmi. A jedním z důležitých stoiků byl Aristoteles, od kterého já jsem si vypučil, už jsem říkal termín dobrý život. On měl něco, čemu říkal eudaimonia, si znáte všichni, což bylo to, co dneska překládáme jako štěstí, ale dneska pro nás, pro většinu štěstí, jsou právě ty radovánky. Takový to jako, cítíte se šťastný? Jo, je to dobrý, je to dobrý. Ale eudaimonia je vlastně stav, kdy cítíte, že žijete se sebou v souladu a se svým okolím, kdy vlastně využíváte
dnešními slovy by se dalo říct, svůj potenciál, že ten život je užitečný, že se můžete podívat do zrcadla a vlastně to snesete ten pohled, že se můžete podívat do očí svým dětem a taky to snesete. Tak to je dobrý život. A je tam celkem 7 elementů, který jsem vám vlastně chtěl představit, svobodu toho nějak zapasovat a pak už uděláme tečku. Jo, to je možná to poslední, co chci tady teďka říct. Protože tohle si každý definuje po svém, tak vám ukážu tu definici, jinak zdroj je tady, skidelští, ta kniha se jmenuje How much is enough, kolik je dost. Tak je tam 7 elementů, čím spíš se vám podaří žít podle těch principů, tam, tak tím spíš je to takový ten život naplněný, klidný, kdy nemáte potřebu těch dopaminových rajců, ale prostě dokážete žít se sebou samým tam, kde jste, jestli mi je rozumět. Tak, zcela překvapivě je na prvním místě zdraví, tak jak na něj připijíme, který, já u všeho tady mám definici, mám to zvolením přečtu, plné fungování těla, vše, co potřebujeme k udržení života do vysokého věku, včetně vitality, energie a pozornosti. Zkuste si možná každý u sebe uvědomit, jak moc se vám daří tohle naplňovat. Bezpečí je oprávněné očekávání jednotlivce, že se jeho život bude ubírat směrem, na který je zvyklý, bez války, kriminality, revoluce a větších společenských a ekonomických změn. Respekt znamená, že názory a zájmy druhých jsou stejně hodnotné jako naše. Respekt neznamená obliba nebo souhlas. Zkuste si uvědomit, jak moc respektu máme v naší společnosti například. Jak moc pocitu bezpečí tam máme. Jak moc zdravý život jsme schopni žít ve společnosti, kde je epidemická osamělost, epidemický stres. Ha! Tady je holka. Svoboda a ne možnost plánovat si žít život podle vlastních přání, stylu a představ. Pak je tady harmonie s přírodou, tak je zajímavý, kam až jsme došli, to si člověk uvědomí. Kontakt s přírodou do té míry, že cítíme, jaké je roční období, nebo kde na Zemi se nacházíme. Tak je skoro nejvíc tohle. Blízké vztahy nebo přátelství ve smyslu antického filia, což je opak fobie, to je z takového toho lepidla mezilidského, který nás... Není to takový to přátelství, jak si ho definujeme, ale vlastně blízké vztahy. A poslední je vlastně tvorba. To jsou činnosti, které, ať už je to práce nebo koníčky, nebo do jakýkoliv kategorie si to dáme, tak jsou to činnosti, které vykonáváme pro ně samotné. Tak, žijete dobrý život? Jak moc žijete dobrý život? Mně tohle přijde fenomenální vlastně šablon, si jako připomenout. A uvědomit si, já teď s dovolením udělám tu tečku, je jeden z velkých mýtů, na který jsem teď v listopadu narážel furt, že svoboda je to hlavní, že čím víc, tím líp. Já si myslím, že to je blbost, že čím víc svobody, tak tím víc nejistoty. Vidíte to tam, tam je bezpečí. Čím víc svobody, tím možná to nebude úplně dobrý v těch vztazích. Možná budu kašlat na přírodu. Možná, když budu moc svobodný, tak bude do háje zdraví a tak dále. Takže je to všechno o správný míře. Myslím si, že mírnost je cnost, kterou bychom měli znovu objevit. To je možná to hlavní. A tohle to jsou všechno pod nějaký jmenovatele. Ale podstatná je míra, kterou myslím, že jsme ztratili. My jsme to prostě přebustovali. My si myslíme, že čím víc, tím líp. Ale blbost, že jo. No. No a na tohle já už kašlu. A to mě stává furt, já to nikdy neumím s tím časem. A když bych teda se pokusil to tady nějak se jako shrnout a dát tečku, tak si myslím, že jsem se, nebo aspoň jsem chtěl říct, že jsme v nějakým vývoji od poslušnosti přes individualismus po zodpovědnost. Od takovýhoho valčíku přes disko po latinu. A že stojíme na vlastně obrovský křižovatce. O tom jsem moc nemluvil, ale jako fakt si myslím, že ten příběh, jak se dřív, že komunismus se vyčerpal, předtím fašismus se vyčerpal, tak teď se vyčerpává liberalismus a ten laissez-faire kapitalismus. Vlastně je to příběh, který se vyčerpal. My prostě potřebujeme jiný příběh. Musí se to převyprávět, musíme znovu objevit vlastně, o čem je ten život, jinak prostě s námi amen.
Je to prostě, kdo trošku sledujete stav planety a stav společnosti, digitální hrozby, tak víte, že to není prdel, že to, co se řítí, fakt není sranda. A jak už jsem říkal, problém je to na prvním místě, myslím, filozofický a duchovní, že bychom si měli začít ptát, proč žít a jak žít, co to vlastně život je. Myslím si, že svoboda je vlastně, to jsem neřekl, svoboda mně přijde jako put, jako voda, který mi potřebuje dát hranice, jako břece, že jo? Taky musíte dát břehy, aby mohla tlít. Tak pokud dáme svobodě břehy, pokud jí dáme pravidla, tak to bude super. Ale pokud to bude takhle bez břehy, že si vlastně každý bude dělat, co chce, a že ty velký mají výrazně víc svobody než ty malý, to jste si všimli, že máme takzvanou ekonomickou demokracii a pak politickou, a že ta ekonomická v laissez-faire kapitalismu předchází tý politický. To znamená, že vlastně, já nevím, Google, Facebook, Coca-Cola, Procter & Gamble má vlastně úplně stejné podmínky, jako má Pepík Voženílku a Tomáš Heisler. To znamená, že když přijde GDPR, tak oni to mají za chvilku a my se s tím plácáme celý týden. Jo, EET a další překážky prostě. Tak FC Barcelona hraje s FC Kočevníkama a to prostě taky není udržitelný. No, myslím si, že základ je fakt v té výchově dětí, to jo, prostě 3:1, ten správný kontext, partnerský přístup, jak moc ho jsme schopní. Myslím si, že musíme reformovat školy, že prostě musíme odejít od té povinnosti. Prostě povinnost je problém, to je ten základ. V tom povinnostním režimu vlastně nemáme šanci a pokud budeme většinu času trávit v diktatuře, demokracie není možná. A pojďme si nalít čistýho vína, pojďme si to říct, že to tak je. Tady vlastně jako, mám pocit, že někde jako... No a musíme, k tomu jsem se nedostal, ale musíme změnit ekonomický systém. Prostě pokud budeme v systému, jehož hlavním cílem je růst a kde kvalita života se poměřuje HDP, no tak to je průser, že jo? Protože HDP měří všechno, jenom ne to, o co jde v životě, že jo? Prostě, že jo, pokud vlastně se držíme za ruku, nebo jsme s dětma, nebo se skvěle pokecáme, tak to pro HDP vlastně nemá vůbec žádný význam. Ale pokud máme rakovinu, nebo máme autonehodu, tak to je super. Jo, protože zatím jsou nějaký výdaje. A to je přeci jako špatně. A zase, když se podíváte na historii HDP, co to je, tak vlastně zjistíte, že to bylo měřítko pro nějakou dobu, který prostě mělo něco udělat, ale my jsme nějak zapomněli, jak jsme ho přebrali do těch dnešních dní. A musíme, a k tomu jsem se jak už vůbec nedostal, vlastně ty systémové změny jsou základ. Musíme zatlačit na ředitele země koule, aby se spousta věcí změnila, jinak prostě nemáme šanci. A ze všeho nejvíc si myslím, že musíme začít čím tam, kde vidíme. To jsem tady opakoval furt. Kdybyste si odsud chtěli odnést jednu myšlenku, tak si odneste tohle. Zkuste víc žít tam, kde bydlíte, a pokud už to žijete, tak to šiřte dál, řekněte, jak je to super. A že to není vůbec jako špatný. Tak a začínal jsem tím, že jsem říkal, že bych si přál, aby jsme se trošku inspirovali, nakupli. Budeš to třeba s broukem v hlavě, tak doufám, že nějaký brouk někde uvíz, je česky, jo. Já jsem se inspiroval už jenom tím, že se na to mohl připravit. A nezlobte se, že jsem teda za 5-8. A děkuju vám. Mě to bavilo hodně. Na to, že je pozdní listopad a tady 8 hodin. Takže děkuju za tu možnost a snad vás to taky jako... A jestli máme čas, tak to pojďme teď doprobrat. Kdo pak potřebuje peláši, tak já nevím, jestli Peťko budeme mít sílu, tak ještě můžeme prej se dát ještě, kdo by měl chuť, tak do jídelny. A můžeme to tam doprobrat. Tak jak budete chtít. A tady jsou nějaký kontakty na mě. A kdybyste chtěli jako... Pro mě tohle je tak jako dár, já to mám je to nehonorovaný, že jo? Tak kdybyste mi chtěli dát dar na zpátek, tak si kupte nějaké naše knížky, protože nás to živí. Mimochodem budem, jak jsem tady citoval, respektovám, budem vydávat, ale to bude až někdy v únoru. Mě by zajímalo, jak se jmenuje ta knížka, co má být v březnu, ještě jednou. V království hladovýřků, ta od Matého, no, březen, já nevím, možná únor, možná duber, my to neumíme s těma termínama. Takže vám děkuju. Díky.